Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dnešní podvečer. Jsem ráda, že jsme se setkali v tak hojném počtu. A nejdříve možná organizační záležitosti. Dnešní akci organizuje chráněný druh Domobrana. Už jsme na listině a přitom jsou to lidi, kteří chtějí chránit akorát sami sebe a svoje rodiny. Takže 200 tisíc. 200 tisíc pokuta bude za tuhle činnost. Tak a potom slovanskakultura.cz, místní Slované z Brna pomáhají a také prodávají vepředu knížky. Takže pokud vás potom některé tituly zaujmou, tak si můžete pořídit, jsou tam opravdu pěkné exempláře. Dále, pokud se vám tato přednáška bude líbit, tak bych vás poprosila o nějaký dobrovolný příspěvek na pronajmutí toho sálu a po případě na přednášející na nějaké jejich výdaje a režie. No a potom, pokud byste chtěli být informováni o tom, co se bude dít dále, kde budou další nějaké přednášky, tak vzadu u toho stolku, kde se prodávají knížky, tak je tam i papír, kde můžete na sebe nechat nějaké kontakty. Tak, co se týká organizace dnešního pozdního odpoledne, nejdříve bude přednášet pan doktor Hampel. Podívá se tedy na to sociologické směřování Evropy a potom dalších 45 minut bude patřit panu profesoru Staňkovi a ekonomické vizi Evropy. Pak bychom udělali nějakých 10 minutek, 15 minutek přestávku, abyste se občerstvili, zašli si na záchod a uděláme nějakou krátkou diskuzi na vaše dotazy. Takže předávám slovo. Děkuju. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za to, že jste přišli. Děkuji za pozvání do Brna. Jak asi víte, já do Brna teď jezdím relativně pravidelně, což mě staví do takové poměrně těžké úlohy. Pokaždé musím najít nějaké téma, které je podstatné a o kterém jsem ještě nemluvil. A snad jsem i na dnešek něco našel. Naopak mám výhodu, že mám pana profesora Staňka velice dobře naposlouchaného, znám jeho přednášky z YouTube, ale on asi nezná moje, což mi dává určitou převahu. Myslím si, že v takových 60-70% se naprosto shodneme, v takových 30% máme ta stanoviska jiná, nebo dokonce možná opačná, což dle mého soudu vytváří velice dobrou pozici k tomu, aby mohla probíhat nějaká plodná debata, bez toho, že se lidé jenom navzájem opakují, anebo že se jenom hádají, ale že bychom se mohli dostat nějakým zajímavým bodům, které umožní třeba nějaké hlubší pochopení čehokoliv. Proto se i budu snažit nebýt tak moc dlouhý, aby pak zbylo na případnou debatu. Nebo ještě jinak. My se asi shodneme v tom, nebo je tady takový celkový pocit, že evropské společnosti v tuto chvíli prochází velmi hlubokou krizí, nebo sérii takových hlubokých krizí v různých oblastech. Politické, sociální, ekologické, krize migrační, krize maskulinity a mnohé další. Asi kdyby někdo z vás měl říct, jako jak vnímá současnou společnost, málo kdo řekne nějaké pozitivní slovo nebo nějaké velmi optimistické slovo. Spíš to bude nějaké slovo kritické. A já se dnes pokusím tady obhájit takovou tezi, že ta naše nejhlubší nebo ta základní krize, která tady probíhá, je krize myšlení, krize používání mozku, která znemožňuje, aby se ty všechny ostatní problémy řešily, ať jsou řešitelné dobře nebo špatně. My to možná tak nevnímáme, ale ono se zdá, že za ty poslední, nechci říct, jestli tisíc nebo 2000 let, ale prostě za mnoho století nazpátek,
pravděpodobně nikdy nebyla tak obrovská nadvláda hlouposti, jako v této době. A nám to tak samozřejmě nepřipadá, protože v žádné době těm lidem nepřipadá, že oni jsou, že ta doba je tak hloubější, ale vždycky mají lidé v každé době pocit, že oni jsou ti, kdo se dostali na myšlenkový vrchol. A my skutečně máme nějaké důvody předpokládat, že jsme na tom vrcholu. Máme takové technologie, o jakých se vůbec ani nesmělo mnoha předchozím generacím. Nejen, že je neznali, ale vůbec je ani neuměli představit. Máme neuvěřitelné znalosti o stavě mozku, o tom, jak funguje myšlení, jak myšlení ovlivňovat, jak se učit nové věci, jak trénovat vlastní mozek. To je jedna půlka toho. Ale na druhou stranu, když se na to podíváme, teď tato běsnění kolem Gréty a podobně, ono i v jiných dobách lidé věděli, že přijde brzy nějaká apokalypsa a chovali se relativně bláznivě. Ale vemte si, my jsme v jiné situaci v tom, že my máme normální vědu, fyziku a učí se to na základních školách. Jestliže někdo ve 12. století věděl, že během jedné generace přijde antikrist, nebo že za ně schodí, tak to nemůžeme pokládat za stejně jakoby hloupou záležitost, jako když dneska někdo akceptuje něco podobného, přičemž domů stačila hodina času a školní znalost fyziky, aby viděl, že to prostě, že to je hloupost. Přesto jsou tady desítky milionů lidí nebo stovky milionů lidí, kteří do té školy chodili, mají ty dobré známky z fyziky a neudělají si to cvičení. To je něco, co není historicky normální. Jiný příklad. Nikdy v dějinách, pokud vím, myslím v evropských dějinách, i když byly různé bizarní názory na člověka, duši, ducha, mysl a podobně, a některé ty názory nám dneska připadají velice naivní, tak nikdy lidé nebyli až tak hloupí, aby věřili, že se může ženská duše nastěhovat do mužského těla, nebo mužská duše do ženského těla, a že je tedy tak zapotřebí to tělo chtě operovávat nebo upravovat, protože k němi sedí špatná duše. Tomu by se opravdu i ty raně svědověcí prostě tmáři smály. A my dneska s vážnou tváří to tady opakujeme jako vědecký výmysl, a je to v médiích, a učí se to na prestižních univerzitách, a kdo už nevěří, že teď myslím už není 72 pohlaví, ale 98, tak ten je nějaký divný a to možná do týdne překročíme stovku. Rozumíte, to nesměřuje k tomu, že bychom byli ta inteligentnější společnost. I když máme lepší technologie a i když více víme o stavě mozku. A poslední příklad, nikdy v dějinách se neobjevila ta situace, že by vládcové věděli, že mohou svoje města a země otevřít nájezdníkům a že to nebude mít nějaké tragické důsledky pro ty místní obyvatele. Nikdy za ty tisíce let to nikoho nenapadlo. Zase je to něco, v čem naše doba má naprosto unikátní postavení. Takže ta otázka, která by asi tady měla zaznít, je, proč jsme tak hloupí navzdory těm všem pokročilým věcem, co se s tím dá dělat a takové to všechno kolem toho. K tomu, proč jsme tak hloupí, nebo proč je v naší době tak obrovská koncentrace hlouposti. Ono, aby se něco ve společnosti stalo, většinou nestačí jedna příčina. To se obecně týká psychologie, sociologie, všech těchto disciplín. Málo i který jev má jednu jedinou příčinu, ze které by se dalo vysvětlit. Naopak, aby se něco stalo, musí fungovat několik příčin zároveň. To znamená, že když dneska mluvíme o tom, proč jsou tak snadno vypnuté mozky, tak to má nějaké, řekněme, sociálně ekonomické příčiny. Víte, že já jsem o tom napsal knihu pro Lamení Hrade, ale Ale jsou tady také technologie, které, žel, jak se zdá, zatím neumí používat tak, aby nebyly oblbovacími technologiemi. A to tím myslím různá počítačová zařízení a podobně. Pravděpodobně je to tak, že opravdu tady působí nějaká skupina lidí, která má zájem na tom, aby obyvatelstvo nebylo příliš chytré. Občas někdo chce něco ukrást, přihrát si nějaký grant,
a na základě toho prosazuje věci, které jsou ničivé pro myšlení. A těch příčin bychom mohli hledat víc a víc. Možná bychom našli 15, 20, 30 hlavních příčin. A já tady dnes nechci všechny rozebírat. Chtěl bych se spíš zaměřit na tu pozitivní stránku. A sice na to pokusit se ukázat, jak by mělo vypadat správné myšlení. Jak bychom měli o různých věcech přemýšlet, aby výsledky našeho myšlení byly pozitivní, aby byly konstruktivní, abychom dokázali pochopit podstatu problémů, abychom se nezapamětali do těch naprosto prostě stupidních hovadin, protože to je něco, co nemůžeme třeba vnutit celé společnosti nebo vládě, a evidentně my sami do různých skupinkách to můžeme pěstovat dobře. A to samo o sobě má cenu. Protože vždycky je lepší být chytrý než hloupý a vždycky je lepší těm věcem rozumět, než papouškovat nějaké poučky, které jsou velmi stupidní. Dámy a pánové, my jsme dnes v takové situaci, že jsme totálně zaplaveni různými katastrofickými scénáři. Ale opravdu zaplaveni. Slyšíme, že to nebo ono je naprosto děsivé, katastrofální, že možná během 10-15 let dojde k nějaké naprosto šílené katastrofě, která bude znamenat konec lidstva nebo konec naší civilizace, nebo že je teď situace tak neúnosná, že je zapotřebí strašně rychle jednat, protože jinak se děje já nevím co. A já sám mám za to, že některé tyhle ty scénáře nebo ta varování jsou dobrá a důležitá a pravdivá. Ale také vnímám, že když jsme tím vyloženě zaplaveni, takže to není tak úplně normálně a úplně v pořádku. Já jsem si jich tady vybral jenom pár a určitě znáte jich víc. Samozřejmě je tu hrozba islamizace evropských zemí. Probíhá replacement migration, tedy nahrazovací migrace. Obyvatelstvo evropských zemí je nahrazováno jiným etnikem. Čteme, že probíhá globální oteplování, teď už podle posledních těch do 10 let má schladit země. V jiných médiích zase najdeme, že probíhá globální ochlazování a že tedy brzo zmrzneme. Samozřejmě nás má napadnout Rusko. Mají dojít zdroje vody. Má dojít k finančnímu a ekonomickému zhroucení. Čteme, že každý rok je zabito a znásilněno mnoho tisíc žen i v České republice a proto se musí okamžitě jednat a musí být okamžitě přijata nějaká drastická opatření. Ale zároveň taky slyšíme o krizi maskulinity a o tom, že zmizeli chlapi a že to je obrovský civilizační problém. Protože ho nemůže jít pravda obojí. Slyšíme o plastech, jak zaplňují oceány, jak to ničí planetu. A z druhé strany, jak ekologičtí aktivisté nastupují tyranii a diktaturu. Pak to jsou 5G sítě a mnoho dalších věcí. A já, když se podívám na ten seznam hrozeb, tak svým způsobem chápu, že jsou lidé, kteří prostě nic z toho neberou vážně. Protože ho toho tolik a všechno to vypadá tak katastrofálně, slyší, že prostě řekne, já to nebudu řešit, to se prostě nedá nic dělat, nechám to být. A víte, každý možná má ve svém okolí takové lidi. Nebo lidi, kteří říkají, tak na tom asi něco bude, ale je to přehnané, tak se s tím nemusíme jako prostě zabývat příliš. Což svým způsobem je úplně nejhorší stanovisko, protože připouštím, že ta hrozba existuje, a zároveň říkám, že ji vlastně nechci řešit. Tak co teda? A mám za to, že je důležité, abychom dokázali tyhle ty hrozby a děsivé scénáře a varování rozdělit do takových tří základních skupin. Jedna jsou věci, které jsou opravdu děsivé, hrozivé a mají se naplnit velice rychle. Já mám za to, že třeba úplně jako ukázková taková věc je prostě postupující islamizace. Ale to je samozřejmě moje přesvědčení, někdo jiný to může vidět jinak. Pak existují hrozby, které znamenají, že bychom neměli panikařit, tomu není důvod, ale měli bychom je brát vážně a měli by se některé věci měnit. A potom jsou čisté podvody. Problém je v tom, že my, tak jak jsme zásobováni těmi informacemi z tisku, tak je extrémně obtížné mezi tím rozlišit. Co je čistý podvod, co je skutečná hrozba, co je něco vážného, co by se mělo řešit. Jak to tedy nějak se v tom vyznat? A já to ukážu na příkladu.
roce 1963 americká spisovatelka Rachel Carsonová na jaře chodila na zahradu, měla takový rodinný domek a měla pocit, že ten rok je málo ptáků. Takových těch zpěvných ptáčků. Byla to výborná spisovatelka, ale nerozuměla pochopitelně ani biologii, ani chemii, co taky, že to nebyla její práce. Ale tak se ptala nějakých lidí a nějak došla k tomu, že tím viníkem, který způsobil, že je ten rok málo ptáčků, je DDT. A napsala knihu, která jsme Tiché jaro, které se prodalo i miliony kusů, o tom, jak DDT ničí přírodu a nakonec ničí člověka. Byla to velice poutavá kniha, silně napsaná, proto si taky prodáte miliony kusů. Celý problém byl v tom, že ty informace, které tam byly, prostě byly nepravdivé. Ale je to spisovatelka, že jo, nemůžeme prostě jí to nějak zvlášť zazývat. Jenže i když je tohleto naprostá pitomost, když se to dostane do širších kruhů, stane se to populárním, začnou na to navazovat novinové články, objeví se vědci, kteří si na tom začnou dělat jméno, protože si všimnou, že je to populární a že se dají dostávat granty. Pak je pár takových těch starších vědců, to jsou většinou jako ty staré ročníky, kteří varují, že to teda tak asi není, ale ti jsou ukřičeni, protože se o nich tvrdí, že přece když někdo zpochybňuje škodlivost DDT, tak musí být spojen s korporacemi. Emoce rostou a pak se stane ten klíčový bod, ta korporace, která vyrábí DDT, se naučí vydělávat na tom, že přinese nějaký dražší náhražek DDT a přesměruje své peníze opačným způsobem. A v té chvíli je rozhodnuto. Takže DDT bylo zakázáno, což tady v Evropě a v Americe jsme se bez toho jak všechž obešli a žádné dramatické škody to nespůsobilo. Způsobilo to dramatické škody v Africe, kde bez DDT nebylo možné hubit komáry a během 2 let se ztrojnásobil výskyt přívodu malárie. Současné odhady říkají, že umřelo 50 milionů lidí, kteří nemuseli umřít, kdyby se to DDT normálně dál použilo na malárie. Já vím, že pro někoho to bude něco, co vlastně nevadí vzhledem k tomu, že dneska se řeší to přelidnění a ty obrovské populační exploze. A já mám za to, že přelidnění se má řešit antikoncepcí a ne tím, že se podporuje malárie. Jo, to je rozumné řešení. A nakonec to dopadlo tak, že dneska už DDT se v tichosti používá, protože to bez něj nejde. Ale za ty roky nikdo se neomluvil, nikdo neřekl, že se dopustil chyby. A to máme jednu chemikáli. Mimochodem tohle, že nějaká velká korporace s dobrým marketingem a hodně penězi si všimne, že na jiné chemikálii se dá vydělat jinak než na ten předchozí, to je docela dobrý vzorec, který se historicky opakuje. Naposledy, taková to mám tady z výborné Kremlíkovy knihy, to není moje zjištění, nějaký taky doporučuju, Obchodníci se strachem od Jitka Kremlíka. Možná znáte chemickou korporaci DuPont. Je to, tuším, že v tuto chvíli asi největší chemická korporace světa. To je v roce 1988 vypršel patent na freony. Freony to jsou látky, které se dávají do sprejů, aby ten sprej pořádně cákal. Do té doby ona na to měla vlastně světový monopol, protože měla patent. V tom roce 1988 ten patent vypršel, mohli to používat všichni a najednou šly ceny dolů. A co se stalo? Objevila se v médiích a posledně ve vědeckých kruzích teorie, že freony ničí ozon, způsobují rakovinu a nevím co všechno. Byla taková obrovská mediální kampaň, velice emotivní mediální kampaň. A v roce, tuším, že 1994 byly freony zakázány. Teď se používá jiná látka, na kterou má monopol DuPont. Takže možná počkejme 15-20 let, až zase vyprší patent, jestli náhodou nezjistíme, že ta současná látka je také škodlivá obojí nějakým zvířátkům nebo něco takového. Já to říkám proto, že my jsme vlastně strašně bezbraní. Člověk většinou nemá čas si to prostě hledat v nějakých vědeckých časopisech, nemá čas kvůli tomu studovat chemii,
Takže je nucen se spolehnout na to, co čte v médiích, a to i popularizačních médiích, a ono to nemusí být pravda. Proto tady navrhuji... Jo, děkuji. Jo, a ještě tady mám jednu poznámku, tragédie Fukushima. Všichni víte, japonská elektrárna, zalila jí mořská vlna a vlastně v důsledku té havárie byly zakázány jaderné elektrárny v Německu a jinde. Jestli jste si v médiích všimli, jak velké byly ty škody? Počet mrtvých? Ani jeden. Počet ozářených? Ani jeden. Kolik metrů nebo kilometrů čtverečních pozemků bylo tady znehodnoceno nějakým zářením? Nula. Jediné, co se stalo, bylo to, že unikla nějaká radiace do moře, do oceánu, kde prostě vzhledem k rozměrům toho oceánu, to je vlastně nic, to se rozpustí. Srovnejte si to s jakýmkoliv uhelným dolem. Jo, nějaký uhelný důl, který má 50-70 let historii, kolik tam za tu dobu třeba umřelo havíří. Přesto ten mediální obraz je takový, že Fukushima je prostě totální katastrofa a má to dokonce takovou sílu, že lidé, kteří mají rozhodovat jako ministři hospodářství, ministři energetiky, předsedové vlád, se řídí mediálním obrazem. Ne tím, co dostanou v reálných podkladech. Protože, že co dneska vadí nejvíc politikovi, negativní mediální pokrytí. Víc než cokoliv jiného. A to jsme u jednoho z kořenů té hlouposti. Takže já v tomhletom, jakožto člověk, který strávil poslední roky tím, že varuji před islámskou migrací, varuji před nevízovou migrací vůbec, varuji před islamizací Evropy a České republiky, tak musím počítat s tím, že budu pokládán za stejného šarlatána a musím mít daleko silnější argumenty, než mají všichni ostatní. To je prostě férové a myslím, že je správné, aby každý z nás na sebe tyhle ty, tohleta měřítka kladl. Proto tady mám pár takových kritérií, jak odlišit to, co, jak řekně, které varování je silné a které není. První taková otázka, kterou bychom si měli pokaždé položit, je, jestli vůbec ten příběh, to varování, jestli drží pohromadě. Jo? Vemte si to globální oteplování. Mělo se o nějaké desítky stupňů oteplit, potom o jednotky stupňů, mělo se zvednout moře o 6 metrů, potom o 7 metrů, teď to vypadá na nějaké centimetry, někdy se mají rozpouštět ledovce, někdy ne, někdo říká, že se v Evropě ochladí, někdo neochladí. Nedává to dohromady žádný souvislý příběh, jsou to jen takové výkřiky. To je jedna taková věc, kterou je dobré si nad tímhletím dělat otazník a tam měla svítit žárovka. Protože ono, dokud to varování není jakoby ucelené, tak se nedá potvrdit ani vyvrátit, tak je to jenom pocit. Jo, my když mluvíme o migraci, tak si myslím, že to máme naprosto jednoznačné. Říkáme, že migrace ve současné podobě, islámská migrace, povede k tomu, že muslimové budou tvořit stále větší část evropských společností, tvrdíme, že postupně zavedou své právo šaria, tvrdíme, že jak jich bude přebývat, tak se budou radikalizovat a tvrdíme, že nebudou ochotně akceptovat evropské právo a práva Evropanů. Toho je docela jednoduché, jsou to jednoduché teze a dej se ověřit. Jestli opravdu jich přibývá, jestli opravdu se radikalizují, jestli opravdu tvoří nějakou zóny a těch nějakou zón přibývá. Jo, v tomhle smyslu to je něco jasného, dá se o tom diskutovat. O globálním oteplování tomu věříme nebo nevěříme. Je velmi těžké o tom diskutovat. Druhé kritérium. Jestli se dají zahrnout všechna fakta. A zase to ukážu o tom globálním oteplování, já se teď do toho budu cítit hodně, protože se mi zdá, že to je takový snadný terč. A tím neříkám, že se nikdy něco neděje. Tvrdím jenom, že to, jak je současné době podávaná ta hrozba, není věrohodné. Každý, kdo se někdy podívá do dějepisu, ví, že do 13. století, no, řekněme, 14. spíš,
bylo v Evropě daleko teplej než dnes. Ale daleko. V Anglii se pěstovalo víno, Grónsko se jmenovalo zelená země, kde prostě rostla tráva, pěstovali se ovce, bylo tam v podstatě podobné podobí jako dneska u nás. Všude bylo teplej. Víme také, že tehdy byla hladina oceánu o něco výše než dneska. A ta otázka samozřejmě zní, jak se tohleto sloučí s modelem globálního oteplování. Víte, že, nebo možná kdo to sleduje, víte, že v těch některých teoriích se pokoušeli to úplně zapřít. Tvrdí, že nebylo žádné klimatické optimum. Ale můžeme požadovat, aby teorie, která je solidní, byla schopna se s těmi fakty vypořádat. Že pokud se není schopna si vypořádat, tak to už smrdí a je to prostě s ní něco dělat. A stejně musím akceptovat požadavky, které jdou na mě, když se někde objeví nějací, řekně, hodní muslimové, kteří třeba žijí v Evropě a jsou docela přizpůsobení, kteří někomu pomohli a podobně. Jak si jasně vyrovnám při svém varování? A já musím být schopen si něco dělat. Další dobrá otázka. Jestli se to už někde stalo? Ono to samozřejmě není stoprocentní, ale vždycky, když se mluví o nějaké katastrofě, tak je dobré si položit tuhletu pomocnou otázku. Stalo se to už někdy v dějinách? Stalo se to už někde? A zase, můžeme uvést příklad 20, 30, možná 50 zemí, které byly islamizovány, kde zmizela původní kultura, původní etnikum, kde zmizela zcela nenávratně, kde prostě ty země byly buď to dobyty, nebo smeteny přistěhovaleckou vlnou. To znamená, že jestliže varujeme, že se dnes v evropských zemích děje to, co se kdysi stalo v Egyptě, v Sýrii, v Maroku, v Afghánistánu, v Pakistánu a jinde, tak mluvíme o něčem, co už je pozorováno, co reálně někdy existovalo. Naproti tomu zase, a to je docela zajímavé, o tom se také moc nemluví, nikdy v dějinách se ještě nestalo, že by nějaká země nebo civilizace zanikla oteplením. Všechny civilizace, které zanikly, pokud zanikly klimatickou změnu, zanikly ochlazením. Protože když je teplej, daří se lépe lidem, daří se lépe zvířatům, více toho roste. Zemědělství je úrodnější. Když se ochladí, roste toho méně, lidé začínají být agresivnější, protože se musí rvát o stále menší úrodu a podobně. O čem se moc nemluví, když se ochladí, a každý z nás by to měl vidět z fyziky, když se ochladí, tak je více vody v moři a méně vody ve vzduchu, pochopitelně. Což také před 12 000 lety, kdy začala malá doba ledová, vznikla Sahara. Ochlazením, ne oteplením. Což je normálně fyzikálně logické. Takže pokud současná civilizace bude mít problémy s oteplením, já neříkám, že nebude. Ale říkám, že by to bylo poprvé v lidských dějinách, kdyby se něco takového stalo. A to už je zase další takový vykřičník, další žárovka, která svítí. Potom taková dobrá vědecká otázka. Jestli ta teorie, to varování, jestli nám umožní lépe chápat, co se děje kolem nás, nějakou informaci navíc. A zase to řeknu na příkladu. V evropských zemích, dnes, myslím, v zemích, konec konců i u nás, ale primárně v zemích jako Švédsko, Německo, Velká Británie, dochází k dramatickému nárůstu kriminality, násilných trestných činů a podobně. Všichni o tom víte. Pokud opravdu zastáváte tu teorii, že islámská imigrace je hrozba, že je násilná, že ti lidé se nebudou přizpůsobovat, potom dokážete vysvětlit, proč se to děje. Pokud tuhle tu hypotézu nezastáváte, tak potom nedokážete vysvětlit, proč najednou ve všech zemích dochází k explozi znásilnění a proč tam najednou dochází k explozi vraž nožem a proč se lidé bojí vidět na ulici. To nemá jako žádný logický důvod. Nedošlo k nějaké dramatické ekonomické krizi, aby se řeklo, že to je schudnutím lidí, nebo nedošlo k nějaké psychiatrické krizi, nebo něco takového. To znamená, já s tím svým povídáním o islámu dokážu vysvětlit věci, které by se jinak vysvětlit nedaly. A zase podívejme se na to, máme tady to povídání o té globální klimatické změně, údajně zaviněné člověkem,
A máme vedle sebe dva vědce nebo dva řečníky. Jeden opravdu věří nebo hájí to, že existuje ta globální klimatická změna zaviněná člověkem, a druhý tvrdí, že to jsou jenom náhodné výkyvy, jaké byly po celé dějiny. Dokáže ten, kdo zastává tu teorii klimatické změny, vysvětlit něco navíc? Dokáže třeba vysvětlit, proč v posledních 10 letech tak dramaticky klesl počet hurikánů? Protože tomu nebude rozumět ani jeden. Jo? Dokáže vysvětlit, proč někde napadl sníh a někde ne? Zase to nedokáže vysvětlit ani jeden. To znamená, ta teorie nepřináší novou informaci. Ve vědě by to mělo znamenat, že ta teorie je v podstatě v tuto chvíli nepoužitelná. Ale můžeme s tím někdy vrátit později, třeba. A potom ten nejsilnější bod, který je dle mého soudu na něm dobrý v to, a sice, jestli ta teorie, nebo to povídání o té hrozbě, jestli to má falzifikátory. To vím, že to je těžké slovo. A sice, je dobré se každého takového člověka zeptat, který mluví o nějaké krizi a nějak varování, co by se muselo stát, aby si uznal, že ta tvoje teorie je chybná. Protože já jako ten, kdo varuje před muslimskou migrací, musím říct, kdyby se začaly po Evropě obyvat liberální mešity, kdyby začalo přibývat muslimů, kteří nechtějí právo šaria, kdyby se začaly objevovat, řekněme, demokratické muslimské spolky, kdyby muslimové začali dávat svoje dcery za manželky tady normálně původním evropským obyvatelům, tak bych prostě musel uznat, že moje teorie byla chybná. Možná, že by se mi nechtělo, pokud nějaké jako mé píše nebo hrdosti, ale zase bych byl rád a je to rozhodně ode mě poctivé. Ale podívejme se zase na to globální klimatickou změnu. Když se oteplí, tak to potvrdí, když se ochladí, tak to potvrdí. Jo, protože už jsme tady měli nějakých 10 let ochlazení, a ti fyzici tvrdili, že to právě bylo tou klimatickou změnou. No tak co? To přece jako je pěkně vypečený. Cokoliv uděláme, tak se to potvrdí. Tak k ničemu. Takže tohle jsou ta, já bych řekl, hlavní kritéria. Jestli to vyprávění je nějak konzistentní, jestli se do toho dají zahrnout všechna známá fakta, jestli se už někdy něco podobného stalo, jestli nás to nějak obohacuje, jestli nám to dává nějakou informaci navíc, schopnost něco pochopit, a jestli na základě toho dokážeme předvídat budoucnost. A tohle jsou kritéria, které každý, kdo varuje, každý, kdo prosazuje nějakou dramatickou akci, by měl být schopen splnit. A platí to i pro mě, i já tady se svým varováním a s tím, že prostě chci, aby se začaly hlídat hranice České republiky a podobně, je správné, aby se to na mě aplikovalo. Nicméně, jo, ještě mám chvíli. I když jsme schopni si to nějak seřadit, nebychom byli schopni si říct, které z těch problémů jsou reálné a které nejsou, nebo kterým stojí za to se zabývat, pořád budeme nuceni si přiznat, že na naprostou většinu z nich nemáme odpovědi. Protože to jsou problémy, které se neobjevily nikdy v evropských dějinách. Nikdy v evropských dějinách nebyl takový migrační problém, že by ti Saraceni už byli usídleni v evropských městech a měli tam všechna možná práva. Ale na druhou stranu, nikdy v evropských dějinách nebyly ani takové ekonomické problémy, jako jsou teď. To, že by byla měna, která vlastně není měnou, že by se to jaksi cyklilo, šlo to někam do nekonečna, že by hrozilo, že ty nerovnováhy se nějak prostě úplně zhroutí. Také, ano, známe státní bankroty z evropských dějin, ale něco takové obrovského z evropských dějin neznáme. Když půjdeme na úpadek maskulinity, nikdy v evropských dějinách se něco podobného neřešilo. Nemáme nějaký lék, jak to řešit. Žádný osvědčený recept. A také můžeme jít na další a další věci a zjistíme, že ono v podstatě nic z toho, co je dneska vážné, nemůžeme bez zbytku použít nějaký jiný recept. Můžeme se vrátit k nějakým, řekněme, hodnotám, v něčem, v čem jsme zakotveni, k nějakým, řekněme, mravním přesvědčením, a nemůžeme vzít něco, abychom mohli říct, tohle dví fungovalo, vrátíme se k tomu. Což je svým způsobem normální, protože za ty 3000 let dějin evropské civilizace
se ještě nikdy nestalo, že by se nějaký problém vyřešil návratem do minulosti. Za ty 3000 let se nikdy nestalo, že když v 16. století se objevil nějaký problém, tak by lidé řekli, tak se vrátíme do 14. století k tomu, jak vypadala naše společnost ve 14. a tím to vyřešíme. Nikdy. Vždycky se muselo najít nové řešení. Vždycky ta cesta šla dopředu. To je taková jedna zvláštnost naší civilizace. Třeba islám je v tom velice dobrý, k tomu vracení se do minulosti. Jo, to je taková jejich silná stránka. Ale Evropané to nikdy neuměli. Takže já když dneska slyším takové to musíme se teda poslední dvě generace špatně a vrátit se k něčemu, tak mě je třeba sympatický ten etos, jako s tím lidem mluví, nebo ten zápal, a vím, že tohle to nemůže fungovat. Mě potřebuje nová řešení. A to se týká i toho, že jakmile se něco objeví, tak prostě není možné říct, tak budeme se tvářit, že to neexistuje. A způsobím, že to zase zmizí. Jestliže už tady začínají být autonomní bojové stroje, což je jedna z takových hrozeb, o kterých se málo mluví, možná pan profesor Staněk někde zmíní, tak nemůžeme prostě se vrátit do doby, kdy lidé neznali autonomní bojové stroje. Už jsou. Jestliže tady máme masově rozšířené drogy, tak ano, líbilo by se mi žít ještě v době, kdy bylo předtím. A budeme muset najít nějaké nové řešení. Není prostě možné se vrátit. Dnes to zjevně řešit neumíme. Pomocí represe jsme schopni zabránit těm úplně nejhorším následkům, což je lepší, než aby ty následky byly, ale není to trvalé řešení. Všichni vnímáme, že to něco, co hrozí, co ničí životy mladých lidí a potřebuje se s tím naučit zacházet tak nějak jinak. Pornografie, a zvláště internetová pornografie. Takové ty rady, tak se na to nedívejte, no fajn, dobrý, ale prostě ono to už jednou existuje. A lidé se už na to jednou naučili dívat. A my se nemůžeme vrátit do roku 1960 nebo 1870, kdy se na to nedívali. Musíme se naučit s tím žít nebo najít něco úplně jiného, nebo já nevím. Ale vím, že potřebujeme se dívat do budoucna. Ano, s využitím těch starých hodnot, se stáním na tom, s přibunáním toho, třeba čemu je dobrý naši předkové, a hledat nové věci. To znamená, je pro řešení problémů, se kterými stojíme, potřebujeme strašně moc kreativity. A konec konců, popravdě řečeno, my ani s tím islámem si nevíme rády. Můžeme tady mluvit o tom, jak je nebezpečný, můžeme teoreticky mluvit o tom, že by se měly vydat hranice a koho jenom odsunout z Evropy, ale reálně to neumíme. Reálně prostě ty komunity stejně rostou a děláme, co děláme, jsou stále agresivnější a my v podstatě nevíme, jak to zastavit. Pravděpodobně také potřebujeme nějaký úplně nový recept. A ono si všimněte, že po většinu evropských dějin, tam, kde docházelo k nějakým výrazným vítězstvím, kdy Evropané zatlačili muslimy na zpátek, tak to bylo v těch dobách, kdy se v Evropě rychle inovovalo, kdy se objevovaly nové technologie, nové způsoby boje, často nové organizace společnosti. Ano, ti lidé byli také zároveň přesvědčení křesťané, jenže oni byli přesvědčení křesťané i v těch dobách, kdy byli masakrováni. Ten rozdíl je v tom, že některé doby byly, kdy Evropané měli náskok a některé ne. Mám tady ještě poznámku, to je snad jediné. Chci říct, že tohle, že se na nové těžké věci nacházejí nové metody, je v Evropě normální. A zase krásný příklad, to je to ochlazení ve 14. století, kdy my si to ani dneska neumíme představit pořádně, kdy během jedné generace se ochladilo tak, já tady okolo toho stupňu, ale třeba 7x se snížil výnos obilí. Na 1/7, jo, rozumíte? Lidé začali umírat hlady. Pro nás, jakom si dneska představili, že tady v České republice 2 miliony lidí zemřou hlady. To je úplně jako mimo cokoliv, co se dokáže představit. Taková ekologická pohroma, když to tak řeknu. Prostě slunce začalo chovat jinak, země se ochladila, přestalo se rodit, lidé, protože kteří samozřejmě začali být strašně agresivní, takže přibývalo válek, přibývalo loupení, a Evropané se museli naučit jinak obdělávat půdu, zavést jiné technologie, mít jiné vztahy, aby byli více motivováni pořádně pracovat, no prostě všechny tyhle věci. Takže Evropané to umí, v tomhle jsme silní historicky. A je zapotřebí, aby se ta kreativita znova rozběhla.
A já teď jenom pár poznámek k té kreativitě. Co je zapotřebí k tomu, abychom dokázali nacházet nová řešení na problémy, se kterými si jako civilizace nevíme rady? První bod, naprostá svoboda diskuze. Není možné přemýšlet a není možné svobodně přemýšlet bez toho, že můžeme také svobodně mluvit. Dokud je svoboda diskuze omezována, dokud je to v tom stavu, o tomhle se nesmí mluvit, tamto se nesmí říkat, tohle je problém, tohle je fuj, no tak prostě ty myšlenky se nemůžou najít. Druhá zásada. Nikdo by neměl být z diskuze vyřazován na základě toho, že není odborník. A nikdo by neměl být z diskuze vyřazován na základě toho, čeho se v minulosti dopustil. I Adolfa Hitlera by možná jednou mohla napadnout nějaká myšlenka, o které by ani on sám pořádně nevěděl, ale která by mohla být pro civilizaci záchrana, jestli by někdo ji dokázal rozpoznat. A tím nehoduji pro Adolfa Hitlera. Ale chci říct, mnohokrát se v evropských dějinách stalo, že lidé, kteří byli myšlením prostě úplně ujetí a uchylní a zpátečničtí, takže napadla nějaká jedna či dvě dobré věci. A to je cenné, to nemůžeme zhazovat. Třetí věc. Musí být bráno v úvahu i to, co se na první pohled jeví jako naprostá vykonost. Protože my jsme zvyklí uvažovat určitým způsobem, jenže to uvažování určitým způsobem nestačí k tomu, abychom překonali současné krize. Nevím, jak to udělat, aby mladí lidé přestali mít chuť na drogy a neničili jim to životy. Nevíme, jak to udělat, aby pornografie neničila maskulinitu. Nevíme, jak to udělat, aby muslimové nebyli více přesvědčení o přednostech své civilizace než my. Potřebuje na to nová řešení. A zda těch nových řešení se v této chvíli může jevit jako totálně bláznivá. Ale potom je ten poslední bod, který je stejně důležitý. Musí existovat nějaká stála a objektivní kritéria, jakým ty myšlenky vidíme. Nechce řekne jakákoliv blbost, ale nechť jakákoliv blbost je také posouzena. Takže já nemám problém s tím, když mi někdo na Facebooku nebo na besedách vypráví nějaké historky o světovém židovstvu a iluminátech. Mě to třeba jako hloupost, ale třeba má pravdu. Jo, já nemůžu prostě to a priorně říct. Ale můžu chtít, aby se i tahle ta teorie posuzovala stejně kriticky jako každá jiná teorie. To si myslím, že na tohle to právo máme. A pokud ten člověk je schopen to jenom opakovat a opakovat do zdobnutí a nic nového a není schopen diskuze, není schopen třeba i připustit, že ta teorie mohla být v něčem chybná, no tak jako pak to nedává žádný smysl v tom pokračovat. To je to, co potřebujeme. Otevřenou diskuzi, hodně myšlenek, zajímavé myšlenky a potřebujeme ty myšlenky třídit. Ono, tohleto všechno, co jsem tady popsal, to je v podstatě vědecká metoda, tak jak by měla fungovat. A možná jak fungovat v dobách, kdy ještě nebyly granty a kdy vědci se snažili opravdu na něco přijít. Kdy je zajímalo ne, kolik za to dostanu, ale jestli se něco dozvím. Ono totiž fakticky dneska takové věci také jsou, ne že ne. Jenže jsou zavřeni ve svých ústavech, protože vědí, že kdyby vystrčili nos a provákla by se, že nejsou dost korektní, tak by přišli o možnost zkoumat. Takže si to tam syslí a nechávají to být. Ale je to něco, ten směr, který bychom měli jít, samozřejmě, to nenahradí srdce a odhodování. Ale já myslím, že o srdce a odhodování jsme tady mluvili hodněkrát, že všichni to vnímáme. A my kromě toho taky prostě výkonné mozky. Jak říká pan Bakalář, ve střetech civilizací většinou vítězí ta strana, ne která je fyzicky silnější, ale ta, která má výkonnější mozky. A my teď naštěstí nejsme v konfliktu s Číňany, kteří mají ty mozky o kus výkonnější než my. My jsme v takovém konfliktu, že v tom máme výhodu. Ale to samozřejmě znamená, že ty mozky budeme používat. Pokud si spokojíme s tím, že vejdeme, nebo že zůstaneme v té úrovni sloganů, že nebudeme kriticky třídit myšlenky, že nebudeme kriticky třídit scénáře, no tak potom není žádné řešení na současné problémy. A možná dokonce můžeme skončit i bez toho, že bychom vůbec ukázali poznat, co z toho je problém a co není. Děkuju. Dovolte, já zase začnu z trošičku jiného soudu. Mluvíme o mozcích. Víte, jak funguje mozek?
Pan Hampa tady uváděl, že všechno známe, vůbec neznáme, jak funguje váš mozek. První věc, která je, uvědomte si, že prosím vás, vaše neurální synapse fungují v 7 dimenzích. Všechno, co zkoumá Elon Musk, je pouze jedna jediná dimenze, elektrické impulzy. Další dimenze neznáme, neznáme vůbec nemateriální dimenzi těch procesů. Druhá věc. Máme dnes informační revoluci, máte IT technologie, máte všechno ostatní. Zdánlivě bychom měli znát všechno. Ale skutečnost je opačná. Naopak, čím více víme, tím více si uvědomujeme omezenost našeho poznání. To, že chápeme pouze malou část nesmírně složitého celku kolem nás. Korektní neurologové vám řeknou, že ano, známe synapse, známe části mozku, ale vůbec nevíme, jak funguje naše vědomí, jakým způsobem vytváříme abstraktní obraz reality, jakým způsobem fungují vaše miliardy neuronů, které jsou propojeny. Protože když vám někdo říká umělé inteligenci, prosím vás, jde pouze o kombinace vzájemných propojení algoritmů, které známe, ale ne o kopírování vědomí. Druhá skutečnost. Pan Hampl tu otevřel otázku globálního oteplování. Jestliže chcete mluvit pravdu o globálním oteplování, tak si prosím uvědomte, že globální oteplování, růst teploty, je produktem 27 souběžných procesů, které probíhají souběžně, vzájemně se kumulují, potírají, usilňují. Kromě toho v historii máte další skutečnosti. Vemte pouze studie, které byly publikovány. 3,5 milionu posledních let, 5 dob ledových, 5 dob interglaciálů. Pravidelně to cykluje, 52 teplých, 52 studených období. Období, kdy před 313 tisíci lety byla teplota o 3 stupně vyšší a hladina CO2 na poloviční úrovni. Ovšem, my jsme si zvykli na jednu zásadní věc, která je největší chybou, největším omylem současnosti. Takzvané jednoduché lineární myšlení. Klasická ukážka. Člověk produkuje emise. Emise způsobují CO2. CO2 způsobuje skleníkový efekt. Skleníkový efekt způsobuje zahřívání země koule. Proč ty modely najednou přehodnocují? Najednou zjišťují, že tyhle ty modely vůbec neodpovídají na roztápění permafrostu, neodpovídají na změnu oběžné dráhy země koule, neodpovídají na novou koncepci zemského jádra, neodpovídají na pulzování magnetického pole, ale víme jedno, že skutečně probíhá ne globální oteplování, ale změna přírodního prostředí, která vyplývá z prosté úvahy. Jestliže začnete mluvit o vědě, musíte si uvědomit, který základní zákon univerza funguje. Ten zákon se nazývá prostě jednoduše. Zákon dynamické rovnováhy. Znamená to, že musíte mít všechno v rovnováze a jestliže jsou procesy, které porušují, obnovují se procesy, které obnovují. To, čeho jste svědky teď, je pouze redefinice přírodních podmínek na povrchu planety Země, kdy planeta obnovuje dynamickou rovnováhu. Máte 5 globálních vymírání. Všechna vymírání byla zahájena dalším zákonem, zákonem diverzity, různorodosti. Jestliže máte na planetě jistou různorodost živočichů a rostlin, přírodních podmínek, znamená tam jedna zajímavá věc. Jestliže ta různorodost klesne pod kritickou hranici, nastává totální destrukce systému. Prosím vás, různorodost nesouvisí s Darwinovým evolučním procesem. Různorodost je faktor, který určuje křehkost nebo pevnost systému. Vemte společnost. Jestliže ve společnosti budou pouze dvě kategorie, superbohatý a superchudí, bude ta společnost pevná, může přežít, může fungovat, nemůže fungovat. Čili ta různorodost společnosti musí být zachována, aby ten systém byl pevný a odolal všem nárazům a změnám, které jsou kolem nás. Jestliže vezmete planetu, uvědomíte si, že planeta funguje. Před 680 miliony let byla planeta pokryta ledem, kromě rovníkového pásu. Před 250 miliony let byla planeta tropická, celá. Před 3,5 miliony let začaly doby ledové. Tehdy o technické civilizaci nebylo ani čárky, ani zmínky, nic. Ale znamená to jednu zásadní věc. Musíte si uvědomit všechny procesy, které probíhají, a ne pouze pár procesů, které se hodí do vaší myšlenkové konstrukce. Dokonce paradoxně, prosím vás, všechno to, co se teď publikuje, souběžně s tím se publikují desítky vědeckých studií, které jsou v zásadním rozporu s tím, co je vykládáno jako globální oteplování a jeho příčina. Tak co platí ty studie, které se nepublikují a publikují omezeně, nebo to, co se začne řvát jako stádovitý efekt?
Další věc. Všichni teď vidíte, že jsme na Prahu průmyslu 4.0, robotická revoluce. Co si představujete pod průmyslem 4.0? Jednoduchého robota, který nahradí dělníka a montuje součástky? A když vám řeknu, že běží třetí fáze průmyslu 4.0, nesouvisí pouze s roboty, ale znamená nové inteligentní materiály, zázračných vlastností, znamená použití digitalizace, použití algoritmů učících se chatbotů a kobotů, znamená zároveň vytvoření úplně nové architektury, ale pozor, tohle to je pouze nástroj. Co znamená klíčovou změnu? Nebudete vyrábět masovou produkci množství výrobků, protože vy budete spolutvůrci výrobků. Zavedete to, čemu se říká personalizovaná produkce. Vy jste autory, vaše kreativita umožní vytvořit několik výrobků a výhodou té technologie je, že ty výrobky díky 3D tisku materiálu umělé inteligenci a robotům budou levnější než materiály, které se vyrábí předtím. Ale personalizovaná produkce zároveň znamená, že vy musíte být připraveni podílet se na tvorbě téhleté produkce. Musíte mít kreativní myšlení, kreativní schopnost chápat souvislosti a vazby, tak, abyste byli součástí tvorby toho všeho, co je kolem vás. A teď si představte další věc souvisící s průmyslem 4.0. Jestliže zavedu průmysl, který se týká personalizované produkce, máte před sebou další zajímavou oblast. A co takhle medicína? Víte, co je příčinou nemoci? Víte, že nemoc je signálem vášho těla, že něco děláte špatně? Uvědomujete si, že hlavní část nemoci je způsobena minerálním složením prvků a stravy, která způsobuje porušení metabolismu? Teď si představte další fór. Máte mikrobiotu v půdě a mikrobioty ve vašich střevech. Oni se zajímavě podobají. Transmisním prvkem jsou minerály a stopové prvky v potravě. Jestliže vy konzumujete správnou potravu, je to v pořádku. Metabolismus funguje, mitochondrie fungují, funguje genetická skladba, fungují neuronové sítě, funguje zlatá triáda, váš mozek, trávicí trakt, imunitní systém. Jestliže ale, protože jste pohodlní a líní, namísto tradičního hnoje začnete používat chemizaci, všechno běží. Jenomže zinek je nahrazen hliníkem. Hliník je toxický. Toxický způsobí deformaci vaší neurální struktury, ale i struktury genetické. Pak se divíte, že dneska 90% lidí má alergie. Že narůstá množství neurodegenerativních nemocí. Že pandemie onkologických nemocí je obrovská. Znamená to tedy, že řeším problém příčiny nemocí? Hlavní otázka příští medicíny totiž nebude robotická technologie, na které se soustředují chirurgové, nebo nový materiál na šití, nebo nové lepidlo na to, aby jsem slepil vaše orgány, ale musím analyzovat příčinu nemocí. Jestliže analyzuji příčinu nemocí a soustředím pozornost na prevenční programy, znamená to jednu krásnou ekonomickou rovnici. 10 euro nákladů na prevenční metody ušetří 1000 euro nákladů na klinické problémy. Prosím vás, jedna klíčová otázka, ne o které mluvil pan Nápl, klíčová jednoduchá prostá otázka. Ty miliardy, které jdou na zdravotnictví v Čechách, je jich dost, málo nebo stačí? Prostá otázka. Zkuste hledat odpověď u těch kompetentních. Dost nebo málo? Na Slovensku je to 5 miliard. Pro vaše srovnání. Miliarda se korupčně ztratí. Zůstanou 4 miliardy. Je to dost? Nebo málo? A jestliže vám dokážu, že díky personalizované medicíně, která znamená obnovení důvěry mezi lékařem a pacientem, protože to je 50% úspěchu, odhalení příčiny nemocí a použití prevenčních diagnostických programů znamená 80% úspěšnost. A jestliže to spojíte s dalšími skutečnostmi, máte na jedno poznání, že vám stačí 3 miliardy. A miliardu můžete použít na to, aby si ten pacient nenosil toaletní papír, vlastní úterák, příbor nebo všechno ostatní. Ale vy přece máte další poznatek. Vy všichni, jak tu sedíte, jste podobní. A zdánlivě jo. Máte tváře, máte oči, máte nohy, máte ruce. A jestliže vám řeknu, že z 8 miliard na planetě nenajdete dvě identické bytosti. Jestliže vaše mikrobiota je shodná pouze z 10%. Jestliže vaše organizace neuroplastické mapy je shodná pouze u 20%. Co to znamená? Je to evoluční proces? Výběr silnějšího nebo slabšího?
Nebo je to princip různorodosti, opět vázaný na druh hominidů? Ale pak to znamená další skutečnost. Jestliže jsme rozdílní, můžu já přijít k lékaři a ten mi spočítá 12 klinických příznaků, 8 splníte, máte tedy tuhletu nemoc, na tu nemoc je podle tabulek tenhle ten lék, jestliže přežijete, je to skvělé, je to zásluha medicíny, jestliže zemřete, je to blbost vašeho organismu. Všechno je v pohodě. A nebo si musíte uvědomit, že každý z vás je absolutní individualita, jedinečnost v univerzu, že každý představuje absolutně jedinečný fenomén. Ale potom k vám musím přistupovat jako k individualitě a jedinému fenoménu, musím si vážit tu vaši různorodost a musím si uvědomit, že jste myslící bytost. Na tomto ohledu se nemůžu dívat na člověka jako na vola, nebudu mluvit o civilizaci jako ne homo sapiens, ale homo debilicus, konec konců všichni jsou debilové, ale budu muset chápat, že všichni jste myslící bytosti. Ale jestliže jste myslící bytosti, co musí být pro vás klíčovým východiskem? Vážení, to, čemu se zatím nikdo ve vzdělávání nevěnuje, říká se tomu architektura souvislosti. Proč? Já se vás zeptám na prostou otázku. Co je informace? Číslo? Kód? Algoritmus? Program? Tok? Protože musíte hledat odpověď na tu prostou otázku, protože jestliže je to tok od minulosti do budoucnosti, znamená propojování. Jestliže je to propojování, vy musíte v tom najít logiku systému. Zjistíte, jakým způsobem fungují preferenční klíčové věci, které jsou méně podstatné, co je vitální a co je méně důležité. Víte, jak funguje hierarchické kódování informací ve vašem neurálním systému? To byste měli vědět, přece to je klíčové pro vaše myšlení. Znamená to, že je to logicko-emoční kódování. Nefunguje pouze logická struktura, ale obrovskou význam hraje emoční struktura, která je odvoděna od kriteriální funkcí civilizace, znamená to morálku, etiku, všechny ty principy, které tvoří civilizaci. Ty umožňují kódování, že tahle ta významná informace je klíčová a tahle ta je nepodstatná, je zasuta do paměti, zasuta někde na konci. Kromě jiného, prosím vás, všichni si ve skutečnosti pamatujete každou vteřinu vašeho života. Pouze proto, že nepoužíváte neurální vazby, tak se to odstaví. A Američané teď vymysleli jednu krásnou substanci, kterou vám vstřiknou do žil a vy si vzmátujete všechno od okamihu zrození. No a zhruba po 2 dnech na to zapomenete. Což zase pro někoho může být velice blahodárné. Kdyby si všechno pamatoval, že jo. Ale na to navazuje další zajímavá věc. Jestliže máte tedy obrovský posun v průmyslové technologii, jestliže máte před sebou umělou inteligenci, roboty, chatboty, koboty, přecházíte na personalizovou produkci, vznikne jedna drobná nepříjemná otázka dneška. Je tahle ta společnost logická a moudrá, nebo je debilní? Pan Hampel mluvil o migrantech. A co byste řekli, kolik milionů tun potravin zlikviduje Evropská unie v každém roce? A moc je krásný termín, ovšem moc je moc. Takže před 5 lety 86 milionů, před 2 lety 100 milionů tun potravin, v roce 2018 111 milionů tun potravin. Nedali jste je do Afriky, nedali jste je do Sudánu, abyste zastavili posun migrantů. Vy jste je zničili, přičemž nejdřív jste financovali jejich vypěstování, pak jejich zpracování a pak financujete jejich zničení. Umíte si představit, kolik aut se ve skutečnosti nikdy neprodá? Oni jsou vyrobeny, ptáte se proč? Protože aby automobilka vykázala produkci. Kdyby přiznala, že 30% nikdy neprodá, jaká by měly její akce kurz na burze? A vaše HDP by přeci kleslo, ne? Nebudu mluvit o tom, že HDP čeští ekonomové nazvali hledalší podvod, což je krásná formulace toho, co nazýváte grálem ekonomiky. Ale z toho vyplývá další zásadní věc. Jestliže tahle ta společnost má být logická,
tak hrozbou pro vás nebude umělá inteligence, která je založena na logických postupech, ale nelogičnost dnešní společnosti. Jestliže dnes máte větší výdavky na zbrojení, než jste měli kdykoliv v 80. letech, ptáte se, proti komu zbrojíte? Proti komu používáte nové generace vojenských technologií, nejenom ty autonomní zabíjecí stroje, dokonce musím vás obeznámit s novinkou. Americké ministerstvo obrany zakázalo výrobu autonomních vraždících strojů, protože obava, že by je hackeři ovládli a že by tyhle ty stroje plnili ne příkazy amerického Minister of Defense. Ale z tohoto hlediska, prosím vás, uvědomte si další otázku. Jak se změnilo chápání konfliktu? Už nejde o dobývání území, surovin, zdrojů. Hlavní vojenská technologie konfliktu počítá s tím, co se eufemisticky nazývá eliminace nepřátel. Znamená to fyzickou likvidaci. No ale můžete být klidní, největší směřování vojenského výzkumu se týká neurologických výzkumů. Změním vaše myšlení. Budete rádi vítat cizí jednotky, dokonce ani nemusí přijít ty cizí jednotky. Změníte své myšlení a budete plnit příkazy někoho, kdo vám to nanominuje. K tomu slouží i některé nové technologie jako 5G a podobně. Ale vy si musíte uvědomit další skutečnost. Proč vlastně někdo chce kontrolovanou společnost? Já bych tu mluvil o jednom jiném riziku než pan Hampel. Co vám říká sociální bonus? Vidím na očích, že nic. Některým kolegům jo. Sociální bonus je souhrn 27 otázek, na které odpoví každý čínský občan, které obsahují údaje o tom, jestli občan podporuje kroky čínské vlády, nebo jestli jeho děti byly trestány, nebo jestli platíte své úvěry a dluhy, jestli jste pořádný občan a tak dále. K tomu se doplní biometrické skeny vašich tváří a všechno ostatní. Drobná informace pro vás. Google udělal jeden zajímavý projekt. Přišli na velitelství policie v Pekingu, předložili obrázek jednoho člověka. Tipněte si, kolik trvalo, než tenhle ten člověk byl zatčen. Ve velkém Pekingu 16 milionů lidí. 7,5 minuty. Když pojedete do Číny, prosím vás, uvědomte si jedno. Všechna prostranství jsou pokryta třídimenzionálním snímkováním a použitím umělé inteligence na identifikování vašich biometrických dat, vašich tváří. A samozřejmě je to demokratická, anebo tyranská země. Je to totální stát? Totiž, když máte ten vysoký bonus, správný ten sociální, tak máte vysoké číslo. Můžete cestovat i do Prahy, nebo do Brna, podívat se do zahraničí a tak dále. Jestliže máte nízký, nemůžete si objednat ani místenku na vlak. Největší hit Číňanů? Seznamovací kanceláře, které selektují lidi s vysokým a s nízkým sociálním bonusem. Protože aby se nám nemíchaly ty různé kategorie lidí. No a můžu vás potěšit, Evropská unie uvažuje s nasazením tohoto systému od roku 2022. To, abyste náhodou neměli tak nadšení kvůli těm novým technologiím. Ale položte si další otázku. Všechno kolem vás má princip diverzity a princip setrvačnosti. Co znamená setrvačnost? Inerce. Cizí slovo, většině lidí nic neříkající, znamená nemožnost zvrátit vývoj. Jaká je dimenze setrvačnosti v civilizačním rozvoji? Přiblížím to blíže. Jaká je reálná manévrovatelnost ve výdavcích státního rozpočtu? Nebudu vás dráždit českými daty. Vyberu slovenská. 15 miliard euro výdavku státního rozpočtu v daném fiskálním roce. Jak velkou sumou můžete ve skutečnosti hýbat, protože není zatížena legislativními normami, právními závazky, finančními dluhy a ostatními věcmi? 600 až 800 milionů. Všechno ostatní je předdeterminováno.
A teď si uvědomte vaši setrvačnost. Budete teď svědky a konfrontovány se smart technologiemi. To, že znamenají rozmístění miliard senzorů, které budou sledovat váš život 24 hodin denně, ale umožní vám nalézt volné parkovací místo, budeme sledovat únik emisí, budeme sledovat intenzitu dopravy, budeme sledovat hybnost obyvatelstva, budeme vědět, jakým způsobem obyvatelstvo dojíždí, jakým způsobem odjíždí z Brna, všichni budou nadávat na to nešťastné hlavní nádraží, ale máme taky Brno Dolní a máme Brno Žinice, takže to je v pořádku. A prosím vás, máte prostší systém. Máte přeci smartfony, že? Každých 10 vteřin váš smartfon vysílá údaj o vaší poloze. Jestliže chci zjistit hybnost, stačí, když se obratím na mobilního operátora, aby mi poskytl údaje o vašich mobilech. Udělali to v Bratislavě. Paradoxně ukázka. Bratislava má 461 tisíc obyvatel trvalých. Každý den měl dojíždět do Bratislavy 120 až 140 tisíc lidí. Zjišťovali podle mobilů, kolik lidí spí v Bratislavě každý den. 640 tisíc. Ale to jsou ti, kteří taky neplatí místní daně, kteří nemají žádný podíl na ničem, který vlastní obyvatele platí cesty, parkovací místa, všechno ostatní. V Brně máte to též. V Praze máte to též. A teď si představte, že tyhle ty technologie smart vám mají ulehčit život, což může být skvělé, ale mají taky druhou stránku. Ztratíte soukromí. Ale vy všichni budete horovat za to, že nemáte ztratit soukromí. Ale já se vás zeptám, provokativní otázku. Proč se bojíte ztráty soukromí? Protože soused se dozví to, co se nemá dozvědět. Použije to proti vám. Vy už nemáte důvěru k tomu, kdo bydlí vedle vás desítky let. Je to váš konkurent, je to váš nepřítel? Je to někdo, kdo nesmí mít informace o vás? A musí to být člověk, kterého se obává, takže proto nesmí fungovat smart? Není to stejný občan jako vy, nemá stejné problémy? Možná ho bije manželka, možná vy bijete manželku, nevím. Ale pozor! My jsme ztratili jednu klíčovou, horší věc, než to, co uvedl pan Hampl. My jsme ztratili důvěru mezi sebou. První věc. Druhá. Dokážete sjednotit na společném cíli? Zapomenete na rozmíšky a rozbroje mezi sebou a budete ochotni se založit za to, aby jeden cíl, který se může postupně měnit podle toho, jak se bude vyvíjet společnost, ten byste za něj i bojovali? A třetí. Víte, co je pravda? Máte pocit, že víte díky netu, že si to najdete na netu, vygooglíte si tu informaci a víte, že ta informace je korektní? Umíte analyzovat a oddělit pravdu od lži? Někteří věci nazvali dnešní dobu dobou postfaktickou. Lež. Je to doba polopravdy a pololži. Já vám dám obrovské množství informací, ale vy nedokážete odlišit pravdivé a lživé části těch informací. To je ta živná půda proto, abyste i takové fenomény hrozeb, jako je globální oteplování, žrali i s trávou. Samozřejmě není jste kráva, abyste prdili metan, protože těch 3,5 miliardy krav naplní více metanu, než všechny emise dopravy dohromady a chudák ta kráva zatím se nenaučila neprdět metan, ale produkovat CO2. I když ten program OSN na to, aby jsme našli způsob zachycování metanu, stále platí 11 milionů dolarů, kdybyste měli někdo zájem. Ale na to se váže další skutečnost. Máte přemíru informací. Teď vám slibuji 5G, které stokrát zvýší tok informací. Víte, co ty informace znamenají? Víte, jakým způsobem jsou ty informace kombinovány? Víte, jakým způsobem ty informace reálně odraží svět kolem vás? A nebo chcete předpokládat to, co někteří v Bruselu rozvinuli do téhleté vize? Budete v zavření v krabici 2x2 metry, dostanete brýle s třídimenzionálním světem a budete myslet, že jste na pobřeží Tahiti a sledujete moře. Virtuální. A vám to bude stačit. Takže proto teď si probereme pár rychlých pohledů na destrukční síly, skutečné hrozby.
Před 3 lety byl hlavním problémem světové ekonomiky podle davoského setkání polarizace příjmů. Promluveno do lidské řeči, znamená to, že si vezmete populaci 10 milionů Čechů a rozložíte je to podle výšky příjmových skupin. Zjistíte podivný jev, že 3 až 5% vlastní 50% bohatství a 7 až 8% vlastní 90% bohatství. Co ti ostatní? No ti vlastní ty dluhy, půjčky, hypotéky a všechno ostatní. I to může být kapitál. Dokonce banka, která nebude mít vlastní likvidní kapitál, ale bude mít pohledávky voči klientům, bude chápaná jako bonitní. A proto taky to poskytování hypoték. Na druhé straně podivný ekonomický jev. Americký FED natlačí 4,7 bilionu dolarů, které jsou nekryty a inflace je nula. Evropská centrální banka vytiskne 2,7 bilionu euro nekrytých, ale stále inflace je nula. Již neplatí ekonomické zákony, neplatí hyperinflace, neplatí nic, nebo platí krásná obligace. No, inflace je vždycky správná, protože si zvolím správný spotřební koš předmětů. Takže vždycky dosáhnu čirou náhodou požadovanou výšku inflace. Druhý problém. Jestliže příjmová polarizace pokračuje způsobem, jakým je, položíte si vy jako zkoumaví lidé otázku. Proč německou kancléřku Merkelovou neděsí návrh cel, které chce zavést na auta pan Trump? Proč? Otázka, proč je totiž klíčová pro vaše přežití? Proč? Protože v Německu platí jedna drobná krásná rovnice, kterou byste měli znát. 50% produkce vyrobené v Německu koupí lidé na 65 let. Bohatí důchodci, pak pouze 50% se exportuje a z těch 50% 80% jde do zemí Evropské unie. Pouze zvyšná část jde za hranice teritoria Evropské unie. Čili tyhle ty části nebudou dotčeny cly, které zavede pan Trump. Druhá otázka. Jak se změnila čínská strategie? Pozor, změnila se v posledních 3 letech. Kdysi Čína všechno založila na exportu. Mzdy byly nízké, všechno bylo levné, na žilovní prostředí kašlali, všechno to bylo skvělé. Najednou je nová situace. Xi Jinping požaduje, aby se zvýšila spotřeba doma, na vlastní půdě. Co způsobilo tuhletu změnu? Předtím 60% vaší mzdy bylo vázano povinnými úložkami a úsporami v čínských státních spořitelnách. 40% jste mohli minout. Problém se otočil. 70% můžete minout a 30% je vázano v spořitelnách. Znamená to obrovský nárůst domácí spotřeby, proto se nemusí obávat, že by čínské podniky najednou utrpěly ztrátou trhu. A jelikož je to čínský trh, žádná cla se jich nedotknou. A kromě toho se však objevila zajímavá věc, kterou ovšem okamžitě využila čínské vedení. Jedna podnikatelka, kromě jiného nejbohatší žena na planetě, Číňanka, pronesla tuto krásnou sentenci. Předtím jsme byli chudí a nešťastní. Dneska jsme bohatí, ale zůstáváme nešťastní. Co nám chybí? Duchovní rozměr života. A dneska celá kontinentální Čína začíná hledat duchovní rozměr života. Něco, co jim chybí. Máte ledničky, máte auta, máte televizory, létáte, ale něco vám schází. A samozřejmě v Evropě a v Americe, která je v osídlech nesmírného konzumu, budeme stále říkat, že musíme spotřebovat více, musíme být více televizorů, musíme být více netu, více počítačů, všeho možného více. A přinese vám to větší poznání? Přinese vám to větší uspokojení? No tedy soused má škaredší manželku, ale já mám větší televizor, takže je to lepší. To uspokojení je tady. Ale na druhé straně stále ve vás bude hlodat červ? Je to skutečně smysl mého života? Co po mně zůstane? Víte, že člověk nezemře, když zemře a přestane tlout srdce, ale když na něho zapomenou ti, kteří ho znali. Prostá formulace známá tisíce let historie. A teď si položte otázku, co po vás zůstane? Chata? Auto? Televizor? Počítač? Nasrané děti? Svokra, která konečně po vás podědí? Nebo opačně manželka, která podědí?
A nebo se začnete zamýšlet nad tím, proč jste tady? Proč jste v tomhletom sále? Co očekáváte od tohoto setkání? Očekáváte informace. Protože vy si musíte uvědomit jednu věc, zvláštní věc, a to bude největší hrozba. Díky technologické revoluci a všem výmoženostem člověk získá dar, který dotud v historii nikdy neměl. Čas. Představte si, že většina mladých kolegů, kteří tady žijí, sedí, dožijí 100 let. I když posun důchodový věk, a na důchody bude vždy, to můžete být klidní, budete mít 30 let života v důchodu. Uvědomte si, 30 let. Díky použití technologií průmyslu 4.0 budete dělat v práci týdně, řekněme, 2 nebo 3 dny. Váš příjem se příliš nezmění. Budete mít ale obrovský dar. Čas. A on někdo řekne, no jo, já budu cestovat. Jeden řekne, já budu číst konec těch knížky. Třetí bude říkat, no já si budu věnovat vaření. Až budu mít 300 kilo, ani mě nepohřbí, ani nespálí, protože v krematoriu můžou spálit mrtvoli pouze do 180 kilo. Takže vám zůstane normální pohřeb. Naplní to těch 30 let? A právě proto má filozofie zní, ten dar dostáváte proto, abyste se zamysleli nad sebou a snažili se udělat dvě věci. První, abyste pochopili, kým jste, jak funguje vaše tělo, jak funguje váš neurální systém, jakým způsobem komunikujete, kdo vlastně jste. Druhá fáze tohoto procesu je, že pochopíte, kdo jsou lidé vedle vás. Jestliže chápu, kdo je vedle mě, pak si uvědomuji, že to není protivní, konkurent, nebezpečí, zabiják. Je to stejný člověk jako já. Pak otázka války všeho ostatního je irrelevantním plýtváním energie a času a prostředků. A pak je tady třetí rovina. Jestliže chápete, kým jste a v jaké společnosti jste, začnete hledat to, čemu biologové říkají homeostáze, ale oni si homeostázi zjednodušili. Je to dynamická rovnováha ve vnitřku systému. Ale ve skutečnosti homeostáze je složitější. Je to rovnováha ve vnitřku systému a rovnováha mezi systémem a prostředím. Jestliže tahle ta společnost chce přežít v přírodním prostředí, nežijeme v antropocénu a člověk vládne planetě. Zkuste to říct etně, že vy jste vládce planety a vy dovolíte, kdy může vyprknout tu lávu, nebo nemůže vyprknout tu lávu. Zkuste to udělat. Pak to znamená jednu zásadní věc. Člověk je součástí planety. Může to nazvat teorie Gaia nebo jiným způsobem. Jste součástí přírodního prostředí. Máte před sebou hrozbu, varování minulosti a otevřenou cestu budoucnosti. Minulost. 5 globálních vymírání. Každé bylo způsobeno změnou přírodního prostředí, například salinity oceánu, ale zároveň nadměrnou dimenzí určitého živočišného druhu, například dinosaurů nebo jiných, a destrukcí různorodosti. Při těch vymíráních vymřelo 60, 70, 80% původní flóry a fauny, ale vznikl prostor pro nové druhy. Ty se smíchali se starými, vytvořili novou dynamickou rovnováhu a pokračovali desítky milionů let rovnovážného vývoje. Před náma je teď 6. vymírání. Člověk je naddimenzionální druh. Jestli si se myslíte, že když nás bude 10 nebo 15 miliard, dostaneme vavřínový věnec, položte si otázku. Jsme tak neodpovědní k vlastní planetě? Tam pak bude hrát obrovskou úlohu civilizační model. Prosím vás, upozorňuji vás. Ano, planeta má více a více obyvatel, ale co způsobuje růst počtu lidí na planetě? Počet dětí nebo prodloužené dožití? V Číně, v Indii, Spojených státech, Evropské unii, jinde je to prodloužené dožití. Jediný civilizační okruh se trvává na 8-10 dětech na jednu ženu. Ať se vám to líbí nebo ne, je to arabský civilizační okruh.
Arabská jar nebyl voláním po demokracii, ale pochopením bezvýchodnosti mladých generací, které nemají žádnou příští šanci, a protože země je svírána korupcí a rodinkářstvím, nikdy nebudou mít žádnou šanci. To je prostata ve vazbě na populační vývoj. Ale musíte mít taky druhé věci a znalosti. Golfský proud prochází přes Atlantický oceán, na družicích to vidíte jako obrovskou řeku, hlubokou 3 km, širokou 60 km. Směřuje od amerického pobřeží k Evropě. Pozor, díky změně salinity oceánu oslabila o 40% větev, která jde Evropě. Větev, která jde k Africe, posilnila, způsobuje o mnohý nárůst teplot a změnu atmosférických jevů. Ale protože změní se tenhle ten tok, bude to znamenat, že díky člověku, který zlikvidoval mangrové pralesy podél pobřeží, že ty bouře, které budou sužovat Afriku, budou zasahovat podstatně více do vnitrozemí, budou zasolovat zdroje vody a půdy, a nebude to 30 km jako doteď, ale 120 až 160 km. To spolu s populačním přírůstkem vyústí do toho, co tak excelentně formulovala studie Evropské unie o příštím vývoji spolupráci s OSN, kdy vysychání severní Afriky, Blízkého a Předního východu a ostatní oblasti způsobí již ne 60, 120, 200 milionů klimatických migrantů, ale poslední čísla se zastavila na úrovni 260 milionů klimatických migrantů. No a když vezmete, že v Evropě je 518 milionů, tak se může stát, že se skutečně vymění etnická struktura na evropském kontinentu. Otázka zní, způsobil to člověk? Minimálně, ale ano. Způsobila to příroda i cyklování? 99%. Můžeme se tomu postavit? Zapomeňte. Příroda nezná slitování. Příroda klidně přežije bez člověka. Člověk bez planety nepřežije. Může nás postihnout osud, který postihl neandertálce, denisovaný další druhý hominidů, který zmizeli na povrchu planety. Ve vašich génech už máme identifikovaný minimálně 3 až 5% neandertálců, 6 až 9% denisovanů, 10 až 13% dalšího druhu hominidů. Teď jsme po nich našli kosti a některé úlomky lebky ve východní Asii. To zůstalo po nich. Co zůstane po nás? Dalších 15%? No ale samozřejmě vy řekne, toto přeci není pravda. Máme genetické inženýrství, máme metodu CRISPR, můžu vytáhnout z vašeho genofondu nevhodné geny a nahradíme jinými. Je to skutečná pravda o CRISPR? A nebo ve skutečnosti? Spirála DNA je kombinovaná ze spirálou RNA a na obou dvou spirálách se vyskytují uzliny, zvané motify, které spouštějí genomickou skladbu a vypínají, ale my nikdy nevíme proč. Víme, že pouze 10% je stejných. Všechna jsou individuální. Další objev medicíny, který vás může zajímat. Všechny vaše klíčové orgány jsou umístěny ve váku. Ostrosrdcovník a srdcová tekutina. Původně se myslelo, že tahle ta tekutina tlumí nárazy při vaší chůzi. Ve skutečnosti v té tekutině existuje speciální druh buněk, které rekonstruují váš neurální systém, rekonstruují vaše srdce, váš žaludek, vaše střeva, všechno ostatní. Když vás ale operují, tekutina se obnoví, ale tyhle ty buňky se již nikdy neobjeví. Další otázka pro vás, jestli znáte sami sebe. Co je stárnutí? Vážení, některé vaše orgány nestárnou a jiné stárnou. Váš mozek nestárne, ale stárnou glie, které se starají o ty vaše neurony. Vaše srdce nestárne, ale starají se buňky, které obhospodařují vaše srdeční svaly. Každý orgán ve vašem těle stárne odlišným tempem, což nemá logiku, protože tak super zložitý systém, jako je člověk, by měl stárnout souběžně. No a drobná otázka, když jste mrtví? Když vám přestane být srdce a přijde klinická smrt, 1,8 minuty, biologická smrt 4,5 minuty. Ale pak proč?
Máte jasné důkazy, že váš mozek funguje v takzvaném kyslíkovém hibernačním režimu ještě 8 až 10 hodin po vaší smrti. A když vás rozbírají na náhradní díly, všechno to cítíte. Proč to říkám? Kolem vás všude fungují bezpečnostní protokoly vytvořené přírodou. Ty bezpečnostní protokoly znamenají, že systém zůstává v rovnováze a nemůžete ji narušit. To jsou ty tekutiny s těmi buňkami ve vašich vacích. To je skutečnost, že váš mozek funguje 8 až 10 hodin po vaší smrti. To je skutečnost, že vaše genetická struktura je rozdílná. Že vaše mitochondrie fungují na jiném chemickém principu. Ale pak to znamená další věc. Jestliže tyhle ty bezpečnostní protokoly jsou taky v přírodě, pak to znamená, že jestliže plasty proniknou do potravinového řetězce a my neumíme říct, co udělají s vaší genetickou strukturou, největším rizikem není emise CO2, ale devastace planety plastovými produkty. Pak to znamená další věc. Všichni mají pocit, že to je děsivé, protože teď se hádáte s pařížským protokolem, teplota průměrná se zvýší o 3,5 nebo 2,5 nebo 1,5 stupně a tak dále. Zapomeňte na průměrná čísla. Svět není o průměrných číslech. Severní polokoule zvýší teplotu o 12 stupňů, na rovníku se teplota zvýší o 1 stupeň, jižní polokoule změní teplotu o 3 stupně. Pak to ale znamená, že klíčem k poznání je regionalizace. Problém není v globálním oteplování průměrné teploty. Problém je v tom, že globální oteplování znamená extrémní teploty v létě, extrémní sucho, výrazné zvýšení větrné a vodní eroze a skutečnost, že ztrácíte to, co vás živí. Drobná kontrolní otázka na vás, vážení občané. Kolik milionů tun z praší ztratí Česká republika díky větrné a vodní erozi každý rok? Opakuji, každý rok. 30 milionů tun. Tady kousek odtud na Moravě máte oblasti, kde spraš zmizela a máte pouze jalovou půdu. Už nebude důležité, jestliže je voda nebo není voda. A proto přišlo Německo s geniálním objevem, Fraunhofer Institut, a ten objev zní takhle. V agrárním sektoru se vrátíme k rozdělení polí na menší úseky, dělené mezemi a větrolami. Do půdy budeme vpravovat opět hnůj, zavedeme třípolní hospodaření, obnovíme hlubokou orbu a soustředíme pozornost na obnovení mikrobioty v půdě. Když vám to připadá směšné, protože před 100 lety to věděl každý zemědělec, vidíte, že se civilizace pohybuje v kruhu. Hloupost a poznání se vzájemně střídají. Ale proč ta mikrobiota? Každý rok na Českou republiku spadne 60 miliard kubíků vody. Voda je vázána ve vazbě na půdu v rozsahu 5 miliard. Dnešní půda. Kdyby stále do půdy vrátili mikrobiotu, která tam jestovala před 100 lety, vaše půda v Čechách zadrží 19 až 20 miliard kubíků. A pak nemáte problémy s vodou. A jistě víte, že existuje série studií vysychání Evropy. Znamená to, že například v Čechách vyschne středočeská kotlina a moravský úval. Slováci se netěší, protože díky zmiznutí alpských ledovců klesne průtok Dunaje o 1/3. Znamená to obrovské odstranění zabezpečení vody pro podunajskou nížinu a třetina se změní na savanu. Ale jestliže mluvíte pravdu o klimatických změnách, pak musíte udělat další věc. Všichni řvou a Bolsonaro je označován za nepřítele planety, protože hoří amazonský prales. A to jsou přece plíce planety. Vážení, tohle je odpověď na tuhle tu větu. Víte, kdo je plícemi planety? Oceán a lesy na severní polokouli, ne amazonský prales. Před 6200 lety amazonský prales neexistoval, bylo to území, které bylo savanovité a civilizace, které tam existovaly, zavlažovaly pole. Dokonce vaši vědci k tomu přispěli snímkováním pomocí radaru LIDAR. Tak jak je to s tím? Ostatně, když už se bavíte o amazonském pralesu, největší problém je pokles spodní vody o 9 až 13 metrů, který způsobuje vysoušení. Jo, amazonský prales je zvláštností diverzitou druhů.
množstvím druhů, které je na tak malém území. No a teď se ptáte, jestliže tohle to vím, proč se opakují všechny ty diskuze o důsledcích požáru? Kdybyste byli korektní věci, řeknete tohleto. Ty požáry lesů existovaly vždy. Ale předtím se obnovilo 80% lesů. Dnes se obnoví 60% lesů. Ty, které se neobnoví, jsou pokryty nálety. Drobnými kry. A mikrobiota se radikálně změní. Nechápete, že mikrobiota ve vašich střevech je bezpečnostní protokol vašeho organismu? Abych to zjednodušil. Mikrobiota ve vašich střevech váží 2,5 kg, představuje 1800 druhů mikroorganismů, celkový počet je 21 bilionů, z těch 1800 druhů klíčová část je vázána na dva druhy, Eurytides a Firmitides, a ty způsobují buď hlad, nebo přežírání. Ale proč jsou tam? Protože vytvářejí dynamickou rovnováhu, která umožňuje všechny metabolické procesy a vaše trávení probíhá správně. A teď si představte astroneurony, které máte z vnější části vašich střev, které mají jemné tykadla do vnitřku vaší střevní kultury. A tyhle ty geniální astroneurony jsou schopny rozlišit 450 tisíc kombinací cytokinů a metabolitů, co jsou produkty vaší mikrobioty. Každý z těch 450 tisíc kombinací je možné identifikovat. Ty vaše astroneurony dají pokyn prvnímu mozku kolem vašeho trávicího traktu, který je konec konců 1,5x větší než váš vlastní mozek, a pak tu jdou informace do horního mozku. A jestliže tady sedíte, zeptám se, které jsou čtyři primární funkce vaší neurální soustavy. Zkuste přemýšlet. První, bojuj. Druhá, uteč. Třetí, jste sociální bytosti, musíte komunikovat. Když nemáte komunikaci s ostatními, tak si vytvoříte vlastní virtuální svět. Ale tohle to jsou všechny způsoby a funkce, které jsou nižší úrovně. Umožňují přežití, to je pravda. Ale vy máte jako zvláštní bytosti čtvrtou funkci. Poznávat. Abyste byli schopni poznávat, musíte chápat architekturu souvislosti, pouze tehdy mají informace význam. Musíte si uvědomit jedno, že svět kolem vás je nesmírně dynamickým procesem, kdy vy stále poznáte pouze malou část nesmírně složitých procesů. Proto korektní astrofyzik vám dneska řekne, žádná teorie strun, žádné rozpínání vesmíru, známe příliš málo. A největším problémem je dnes poznání, že černá hmota, černá energie tvoří 85% vesmíru kolem vás. Jaké má vlastnosti? Nevíme. Víme pouze nepřímo z gravitačních a jiných procesů. Jak můžete tvrdit, že víte, že dochází k expanzi vesmíru a jeho rozpínání, když titíž vědci prohlásí, že světlo procházející gravitačním polem u neutronové hvězdy se posune k červené části světla, doprel efekt a znamená to, jako kdyby se rozpínala. Ve skutečnosti k žádnému rozpínání nedochází. Tak jak je to? Platí vědecký mainstream? Ten má jediný právo na pravdu? Nebo taky jiní lékaři, kteří řeknou, že klíčovým problém vás je biochemické složení vaší stravy? No kdo by dneska čekal, až strom bude mít kůlový kořen a bude rodit ovoce jako za našich předků? Já přeci potřebuji produkci jablek již za 3 roky. Že v těch jablekech je pouze 10% stopových prvků, jak předtím, a díky tomu malému množství vaše imunitní buňky jsou slepé, to vás přeci nemusí zajímat, že? A že vy budete mít pak rakovinu? Jo, rakovina. 168 druhů, 61 výrozních, ostatní jsou biochemické. Genetická struktura hrá úlohu pouze 3 až 5%. Ale co je rakovina? Položte si tu otázku. Děsí všechny. Odpověď je prostá. Na konci genetického řetězce vaší buňky máte bod apoptózy. Bod, který stisknutím znamená konec buňky, buňka se rozloží, je pohlcena a odstraněna. Rakovina není nic jiného, než tenhle ten bod apoptózy zmizí a buňka se reprodukuje dál. Vzniká nadměrný růst buňky, která způsobuje malý nádor, který je pak roznášen do dalších částí vašeho těla. Proč? Protože imunitní systém nefunguje. Proto největší objev současné medicíny si nazývá zlatá triáda. Mozek, trávicí trakt, imunitní systém jako bezpečnostní protokol. Úlohou dneška
je totiž pochopit, jak funguje váš organismus. Nemoc je signál, něco děláte špatně. Když pochopíte, jak funguje vaše myšlení, začínáte chápat, jak pracovat s informacemi. Jestliže pracujete s informacemi, dokážete odlišit pravdu a lež. Jestliže oddělíte, nikdo vám ji nemůže manipulovat, protože jste myslící bytosti a nepodléháte tvrzení, vždy to bylo na Nově. A viděl jsem to na netu. Tak to musí být pravda. A k tomu přistupuje, jo, promiňte, řekněte mi pak, když končím. Jo? A pak k tomu přistupuje další zásadní poznání. Jestliže jste s výjimečným druhem univerza, jestliže vaše soustava funguje nesmírně složitě, představte si, že v každé vteřině, jak tu sedíte, každý z vás, milion procesů souběžně. 1 milion. Představte si, jsou koordinovány v čase, v prostoru, informačně, biochemicky, elektricky, strukturálně, prostorově, ve všech dimenzích. Umíte si představit, jak super složitý systém představujete, jak jedinečný systém představujete? Jste jedineční, každý z vás. Máte obrovský dar, mozek, myšlení. A proč velká většina se svalí po práci doma na gauč, kuká na demetní seriály, je přímo nadšena tím, že v televizních novinách nevidí nic jiného než vraždy, znásilnění, únosy a tak dále, protože mi to příjemně polechta na podbříšku, že mně se to nestalo. A pak pomiluji manželku a spokojně jdu spát, protože jsem naplnil den. Ale tu poslední čas můžete odložit. A možná tam budete mít robotickou milenku, jak už teď se ukazuje, že vývoj sexuálních partnerek robotů bude v nesmírně zajímavým biznisem. Takže vidíte, že muži si najdou náhradu, takže dámy, být velice opatrní v tom, jak jednáte se svými partnery. Mohli by vás nahradit robotickou partnerkou. Ta neodmlouvá a je velice slušná. Co však z tohoto všeho plyne? Proč ten zdánlivě chaotický přednes? Až budete na tohleto přednáškou přemýšlet další 2 týdny, a to je má zkušenost, začne objevovat jednotlivé dimenze úplně jiného poznání, které máte obsaženo v téhleté přednášce. Proč je to tak? Co vám dovoluje vidět realitu podstatně lépe než jakýkoliv robot nebo umělá inteligence? Co je základem vašeho mozku? Tedy pokud mozek máte, znáte to poklepem. Trojitá ozvěna, mozek nemá, můžu být poslanec. Něco tam mám, tak jsem asistent. No a když tam mám mozek, co bych dělal v parlamentu, že jo? To je klasická forma. Prosím vás, základem, a to je to, nad čím se teď zamýšlí neurologie, je to, čemu se říká neuroplastická mapa. Neuroplastická mapa, která je jiná při vašem narození, která je v průběhu vašeho věku, mění se, adaptuje se a dokonce umožňuje paradoxní jev, který se nedokázal vysvětlit. Po traumatickém úrazu vám odstraním třetinu vašeho mozku, nemá to žádný vplyv na vaše kognitivní funkce. Neuroplastická mapa se přestavila. Vůbec není pravda, že ve starém věku nemáte dobré myšlení, že v starém věku vám už ubyly všechny neurony. Neurony vznikají po celou dobu vašeho života. Váš mozek nestárne. Ale vy ho necháte být líným. Nezatěžujete ho. A mozek volí jednoduchou strategii. To, co nemusím dělat, odpojím. Vidím, že je strašné množství lidí, kteří odpojili mozek. Možná z línosti, možná z obavy, že kdyby se vymykali, bylo by to špatné. Ale vy všichni jste dostali nebetyčný dar. Mozek. Nejsou to pouze ty polokoule, amygdala, prefrontální kortex, subkortikální kortex a všechny ostatní. Váš mozek je dokonalý výtvor, který umožňuje poznávat. A právě protože chcete poznávat, měla by se stát informace vaší drogou. Ne ta blbá LSD nebo něco podobného. Informace. Jestliže zvládnete architekturu souvislosti, pak ta informace vám dává obrovský dar. Chápete svět kolem sebe. A v okamihu, kdy chápete svět kolem sebe, není jste objektem toho světa, ale jste subjektem toho světa. Léta mě mořila myšlenka, jestli váš osud nebo můj osud je předdeterminován. Kdybych vzal kroniky palmových listů z Indie, tak řeknu, ano, můžu si tam dozvědět všechno, co mě potká, minulosti a budoucnosti, co potká stát, Evropu, planetu a tak dále. Znamenalo by to, že vývoj je předdeterminován. Můj odpověď a můj pohled je jiný.
Váš život je kniha. Pořadí stránek je určeno. Stránky jsou bílé. Co na ně napíšete, je vaše rozhodnutí. Vaše volba. Napíšete dobré, napíšete špatné. To se tam otiskne. No a samozřejmě mohli bychom hodiny diskutovat o teorii morfogenetických polí Ruperta Sheldraka, o tom, že každý vás a každý předmět univerza zanechává informační otisk, když se napojíte na tenhle ten informační otisk, můžete číst minulost, současnost a budoucnost, časová dimenze ztrácí význam a vidíte všechno, co se stane v souvislosti. Můžete tím vládnout buď od přirození, tedy nemyslím toho přirození, ale od danosti, nebo se tam můžete dostat meditativním stavem nebo jiným způsobem. Ale jestliže se napojíte na morfogenetické pole, pak získáte jednu zvláštní vlastnost. To, které se bojí dnes všichni. Máte celostný pohled na svět kolem vás. Chápete všechny součásti provázanosti a vazby. Takže pak se dostanete do stavu, ve kterém jsem já. Ukážete mi článek k určitému problému a já vám řeknu, proč ten článek je tak napsán, jak se ten jev dějevil v minulosti a jak bude vypadat za 5 až 10 let. Mílka je nula. Je to věc, která děsí všechny ty, kteří mě nenávidí, všechny ty, kteří mě obdivují. Ale je to jediná věc. Pracujte s tím mozkem. A pak pochopíte, že informace, které vám někdo podsouvá, jsou buď lživé nebo pravdivé. Pak pochopíte, jak nebetičnou sílu jste dostali. A pak pochopíte, že proč jste tady. A moje hobby? Univerzum. Zákon univerza. Nikdy nespěchejte. To, co máte potkat, potkáte. To, co nemáte potkat, nestihnete. Potkáte lidi, až jste připraveni na to setkání. Vy i ti lidé. Uvidíte, že všechny události, které vás potkaly, i ty nepříjemné, i zlé, jsou ve skutečnosti součástí programu, který vás posouvá. Zkuste si promítnout poslední leta vašeho života to, co vás potkalo a kam vás to posunulo. Proč vás to posouvá tam, abyste rozvíjeli vaše myšlení? Proč vás to posouvá tam, abyste si uvědomili, jakým způsobem chápat svět kolem vás? Je to náhoda? Je to splnění čtvrté funkce vašich kraniálních struktur? A přitom vemte skutečnost, že když jsem se před 5 lety začal věnovat neurologii, tak se všichni na mě dívali jako na blázna. Prosím tě, co ty studuješ neurologii? Dnes přednáším na neurologických kongresech a oni mi říkají, že jim otvírám úplně nové dimenze pohledu na neurologii v souvislosti. Vtip je totiž jednovážený. Dnešní věda, a vy jste její obětí, myslí sekvenčně. Takhle malinké políčko, toho obhospodařují, jdu do hloubky, stále hloub a hloub a hloub. Už nevidím větev, list, nic, nevidím ani strom, ani les. Poznám úplný detail a vůbec nechápu, jakou roli plní les. Ale díky výpočtovým systémům, informačním zdrojům, IT technologiím, senzorickým systémům, dostáváme obrovský dar. Komplexní možnost vidění. A vracíme se k tomu tam, kde byl Leonardo před 500 lety. Celostní pohled. Vy jste nadáni tím, abyste ten celostní pohled zvládli. Samozřejmě, není to jednoduché, není to pohodlné. Je to namáhavé a dokonce fyziologové vám řeknou, že při myšlení spalujete cukr, takže myšlení bolí a je to skutečně fyziologicky pravda. Ale dostanete obrovský dar. Pochopíte svět. Nic víc nemůžete dostat. No a pak by tu byla ještě jedna zásadní dimenze, máte 5 civilizačních modelů. Americký, evropský, asijský, jihoamerický, arabský. Ani ten evropský a americký není stejný. Pro Američany je klíčová peníze, pro Evropany je klíčový volný čas a kvalita života. Asijský je založen na skupině, nikdy ne jednotlivec. Skupinová odpovědnost, skupinové rozhodování. Jo, americký je založen na tom, že sice jsme to přetřeli farbou křesťanství, ale oni se opět vracejí k Inkům, Močikům, Čimuáncům, Aztékům, Toltékům, Totonakům, Mixtékům, Olmékům. No a pak máte arabský model. Pro ně je šaria svatá. Ale šaria je diametrálně jiná, jak náš civilizační okruh. No a z toho vyplývá jedna věc. Všechno, co vidíte kolem sebe, klimatické změny,
Průmysl 4.0, umělá inteligence, digitalizace, projdou rastrem civilizačního okruhu. Budou mít jiné dopady v každém civilizačním okruhu. Nebude to jednotná planeta. A tyhle ty dopady budou mít možná děsivý, možná mírný dopad. Budou vytvářet úplně nové hrozby a rizika. A my se s nimi musíme vypořádat. Drobná kontrolní otázka pro vás. Uměli jste si představit před 10 lety, co udělá s touhletou společností mobilní komunikace? Jak změnila vaši komunikaci, vaše cíle, vaše fungování, váš profit, váš život? To, co je před námi, je 100x složitější. Možná 1000x. Právě proto se tomu říká pátý civilizační zlom. Riziko není v globálním oteplování nebo v technologiích. Riziko je v tom, jestliže člověk chce změnit své myšlení nebo nechce změnit své myšlení. Jestliže nechcete změnit své myšlení, ta společnost nebude fungovat dál, i když vás nahradí robot a vy budete mít doma inteligentně vysávat, že abyste se nehádali s manželkou, kdo povysává. Ostatně drobnost. Máte internet věcí, máte doma ledničku, lednička oznámí, došly stejky. Vy řeknete, no tak pochopitelně objednej, lednička řekne, ne, neobjednám, vy máte vysoký krevní tlak, objednám vám makrobiotický jogurt. To je první srandovní stránka. Druhá, svěříte té lednici klíč od vašeho magnetického zámku, aby dodavateli těch stejků otevřela a on uložil ty stejky do vaší lednice? Jestliže ne, pak celý internet věcí je pouze komerční záležitost. Ostatně drobná otázka. Říkají vám, že budete mít internet věcí, budete mít propojené věci. Je bezpečnostní protokol v řízení a procesorech ledničky, pračky, televizoru, vysavače? Nebo není tam ten bezpečnostní protokol? Jestli ne, můžu vás hacknout. Takže vaše budoucnost bude tahleta. Přijdete domů, chcete odemknout? Nic, kurňa. Přijde SMS-ka, zaplaťte 50 euro, odemkneme zámek. Vlezete do domu, kurňa, chladno. Přijde další SMS-ka, no když nám pošlete dalších 100 euro, tak zase zapne topení. Pak jdete k televizoru, kurňa nic, oblíbený seriál není. Přijde další SMS-ka, slušná, zaplaťte 20 euro a pustíme vám televizi. Jak se vám líbí tenhle ten inteligentní internet věcí? A proč to říkám? Má závěrečná message. Je to o souvislostech a myšlení. Jestli budete myslet, pak vás nikdo nebude oblovovat internetem věcí. Jestli budete myslet, nikdo vám nebude vykládat o tom, jestli hrozí nebo nehrozí tohleto nebezpečí. Vy sami jste dostatečně inteligentní na to, abyste si zvládli odlišit, co je lež a co je pravda. Ale jedné věci se nedá vyhnout. A teď promiňte za ten výraz. Musíte se opět naučit myslet. A to bude to nejtěžší. A jestliže se to opět naučíme všichni, a pak se splní to, co jsem odporučil poslancům Evropského parlamentu, když mě požádali o vystoupení. Jak řešit dnešní problémy? 3 prostá slova. Společný cíl, důvěra a pravda. Nic víc, nic míň. Díky za pozornost. Za velmi zajímavé příspěvky. Přednáška se jmenovala Sociální a ekonomické směřování Evropy. O tom ekonomickém jsme se pravda moc nedozvěděli, ale jiné všechny hrozby jsme se dozvěděli. Buďte rádi, že nevíte, co je ekonomické směřování. Tak, trošičku se nám to protáhlo, takže dáme nějakých 10 minutek na takové nějaké na záchod a tak dále. No a pak se nám ta diskuze smrskne asi tak na půl hodinky, protože nejpozději v 8 hodin musíme opustit sál a také pan doktor Hampo bude muset odejít na vlak. Takže za 10 minutek zpět, kdo bude chtít diskutovat. Děkuji.
Takže pokud máte někdo otázku, máte někdo nějakou otázku, kterou byste chtěli položit panu profesorovi nebo panu doktorovi Hamplovi? Že by zajímala ekonomie, jak to vidí dál, co se týče ekonomie. Takže to je velmi zajímavé. Děkuji. Ekonomie. První otázka, která je, když jste mluvili před půl rokem o ekonomii a řekli jste, že hrozí krize, tak všichni vás označili za katastrofistu, protože všichni analytici, kteří mají mléko na puse, vykládají, to je pouze malinké zhopnutí světové ekonomiky. Teď konečně včera publikuje Moody svůj zásadní názor, podle kterého stojíme na prahu zásadní systémové krize, která bude 20 až 50 horší a krize 2008. Po druhé, co je největším rizikem ekonomiky? Vážený, zadlužení. Za posledních 10 let od roku 2008 do roku 2018 se dluh na planetě Země zvětšil o 59 bilionů a v současnosti dosahuje 291 bilionů dolarů. Když vezmete zadlužení Spojených států, oficiální data je 17,5 bilionu dolarů, což je ovšem jenom dluh federální vlády. Jestliže vezmete dluhy podniků, obyvatelstva a dalších, je to dohromady 71 bilionů. Největší problém Spojených států, vážený, není hypotekární krize, ale v současnosti jsou to nesplácené studentské půjčky v hodnotě 1,8 bilionu. Ale prosím vás, vy musíte vědět k ekonomice jinou věc. První otázka. Jak je skutečná zisková marže evropských podniků? Vezměte statistiku Eurostat, 3,2%. Ale vy si vezmete jinou statistiku, publikovanou jednou za 3 roky a tam se dozvíte. Vnitropodnikové straty evropských podniků v důsledku vnitropodnikové kriminality představují v jednom fiskálním roce sumu 2,8 bilionu euro. Vy si vezmete systém transfer pricing, který představuje další desítky bilionů euro. Vezmete korupci a ta představuje za Evropskou unii 5 bilionů euro. Operace na hraně zákona 1 bilion euro. Kam ty peníze jdou? Do daňových rajů, kupují se za ně politici, média, názory i všechno to, co popsal tak geniálně pan Hampl. Prosím vás, další věc, ekonomika. Jak vypadá vertikální struktura dnešní společnosti? Ta, která je kolem vás. První rovina, to, co sedí tady, v tomhletom sále, všichni vaši běžní spoluobčané. Druhá rovina, organizovaný zločin. Všechny ty ruské mafie, všechny ty triády, všechny ty kosovské mafie, všechno to, co je kolem vás, ta drangheta, jsou specializovaný, mají roční objem 8 až 10 bilionů, co s těmi penězi udělají? Koupí si média, koupí si policajty, politiky, všechno ostatní? 10 bilionů. Co s tím uděláte? To nedáte do strožoku pod hlavu. Pochopte, to je obrovská finanční a mocenská síla. Dokonce je to děleno tak, že ruská mafie má především vraždy na objednávku, kosovská mafie má heroin, drangheta má investice do veřejného sektoru, je to největší výstavba nemocnic v Itálii, kromě jiného dopravní stavby. Pak máte třetí vrstvu, někdo by to řekl konspirační. Všechny ty tajné služby, FSB, NSA, CIA, česká služba. A ptám se, fungují na ně zákony? Co vám říká projekt Echolon? 24 družic, které obíhají neustále planetu, které monitorují jakoukoliv formu komunikace, mailem, faxem, telefonem, čímkoliv. Jsou dvě centra, jedno je v jižní Anglii, jedno je v Spojených státech, fungují na principech umělé inteligence. A jestliže vznikne kombinace bomba, Arab, Paříž, zítra, můžete očekávat návštěvu tajných agentů NSA. Co vám říkají projekty tajných věznic? Před 3 lety obrovský výbor. Konec konců k tomu Echolonu jedna drobnost. Evropský parlament vytvořil vyšetřovací výbor, podle kterého evropské státy ztratily za posledních 5 let díky systému Echolon přibližně 235 miliard euro. Půl roku na to byl výbor zrušen. Ale to je náhoda, prosím vás, nehledejte konspirační teorie. No a co se týká ekonomie, pochopte jedno. Současná společnost je založena na neustálém růstu spotřeby, jakýmkoliv způsobem. Ten neustálý růst spotřeby vyžaduje další produkční systémy, takže vytvoříte nové fabriky, vytvoříte novou zaměstnanost a tak dále. Ale co je největší hrozbou do budoucna, kromě zadluženosti, vážený? Teď se k tomu dostaneme. Jaké jsou klíčové komunitární směrnice vstupující do platnosti v období 20 až 22 a které budou formovat vývoj České republiky i všech ostatních států? Směrnice 1.
Od roku 2021 musí být vyráběny pouze kvalitní výrobky, které budou funkční 8 až 10 let. 7 let musí být vyráběny náhradní díly po skončení prodeje. Prosím vás, uvědomujte si, co jsem to řekl. 8 až 10 let musí být funkční. Nebudete je obměňovat 2 roky po skončení záruky. První problém. Ta úspora produkční kapacit z tohoto titulu je větší jak důsledky průmyslu 4.0 na produkční kapacity. Druhá otázka. Jestliže přejdete na elektromobilitu a zároveň budou extrémní teploty a budete potřebovat klimatizaci, tak se zvýší spotřeba elektrické energie. Díky České republice ještě Němci 4x neměli blackout. Vy jste jim pomohli s vlastními zdroji. A teď jedna drobná informace, o které vědí i Merkelová i ostatní. Kdyby třetina vozů v Německu přešla na elektromobilitu, má Německo trvalý blackout. Kdyby v Čechách přešla polovička aut na elektromobilitu, potřebujete druhý a třetí Temelín. A kde jsou ty všechny žvásty těch ekologických aktivistů, které vyvěsí transparenty na uhelných dolech? A prosím vás, drobná prognoza, jestliže si ty čísla budou pak shodovat, prosím vás, já jsem není tvůrce těchto čísel. Do 3 let. Cena elektrické energie od 45 až 50%, cena plynu od 30%, cena vody od 25 až 30% zhůru. Prosím vás, uvědomte si, jestliže tohle to se stane, jak se vyvine cenová hladina všech produktů? Protože bohužel tu elektřinu potřebujete ve všech. Stále vám nedochází? A další otázka. Průměrná mzda. Nebudu urážet vaše národní cítění, uvedu to na příkladu Slovenska. Před 5 lety byla průměrná mzda 751 euro. V současnosti je průměrná mzda 1111 euro. Skvělý nárůst. Ale nesmíte opomenout, že 80% lidí žije od výplaty k výplatě. Výpad pračky nebo ledničky znamená katastrofu, nutnost půjčky. A kromě toho průměrná mzda. Jestliže budete mít tisíce lidí s minimálním mzdou, protože skutečná průměrná mzda většiny lidí se týká úrovně 670 až 700 euro, a máte taky manažery, kterých průměrná mzda je 20 000 euro, tak dostanete statisticky průměrné kuře. Já s ním kuře, vy nesníte nic, obidva jsme mali ve skutečnosti půlku, dáme si Plzeň nebo Starobrno. Skvěle, super. A teď k tomu přistupuje poslední rovina. Jestliže tahle ta společnost se díky prohlubující se polarizaci rozšiřuje na to, že zhruba 10% populace vlastní 100% majetku téhleté společnosti, nemůžete pokračovat v masové spotřebě, protože zadluženost obyvatelstva dosáhla vrcholu. Varovné signály pro vás. První. ECBčka natlačí 1,7 bilionu dolarů, euro, dá je bankám, banky je dají jako ponuku podnikům a peníze nikdo nechce. Naopak ty banky vrátí i při záporné úrokové sazbě tyhle peníze ECBčce. Jak je to možné? Položili jste si tu otázku? Odpověď je prostá. Zadluženost všech ekonomických subjektů dosáhla takové úrovně, že jakýkoliv další dluh znamená pouze prohlubení platební neschopnosti. A bohužel české a slovenské obyvatelstvo jsou obyvatelstva, která se nerychlí zadlužují v Evropské unii, takže naše hrdé zadluženost populace je pouze 25 až 30 z HDP již dávno minulostí. Dneska se to za Čechy pohybuje zhruba na úrovni 50%, na Slovensku zhruba 44%. Ale jestliže jste všichni zadluženi, všichni jste si vzali hypotéky, spotřební úvěry, a teď přijde recese. A nemusí přijít recese, přijde transformace automobilového průmyslu. Umíte si představit, co bude znamenat transformace automobilového průmyslu pro českou ekonomiku? Nošovice, Kolín, Mladá Boleslav. Uvažují například Němci z Mladou Boleslaví při výrobě elektromobilu, masovém měřítku? Ne, ani se slovenským Volkswagenem Bratislava. To znamená, stojíte na prahu zásadní transformace. Pozitivum pro vás, abyste měli klidné spání. Tři pilíře, které můžou zachránit Českou republiku. Pilíř jedna. Jste na světové špičce v oblasti virtuální reality. Skutečně. Pilíř dva. Váš materiálový výzkum dosahuje světové úrovně a materiály se používají ve všem, včetně materiálu z paměti nebo speciálních druhů subatomárních materiálů. Oblast tři. Bezpečnostní protokoly IT systému, úložišť dat, cloudových systémů a tak dále. Když to rozvinete, může to být skvělé. V zátvorce poslední,
Jestliže se vám podaří získat japonský patent na výrobu nové generace uhlíkových nanouhlíkových baterií, znamená to, že získáte absolutní světovou špičku v zásobování automobilového průmyslu Evropské unie i světa. Nebudu uvádět podrobnosti, není to možné. Slovensko. Materiálový výzkum rovnako úspěšný ve 4 výzkumných institucích Slovenské akademie věd. Super. Bezpečnostní protokoly jsme ztratili prodejem ESETu americkým partnerům. To již nemáme. Máme hydrauliku, kterou děláme spolu s německým Danfossem, která se používá ve všech systémech zařízení, ale zatím ten proces je řízen Němci, ne slovenskou stranou. No a tím jsme vyčerpali možnosti alternativních pilířů. Jedna klíčová věc. Ptáte se, co se stane s ekonomikou. Němci poprvé vycházejí z toho, že 50% produkce spotřebují Němci sami doma, ale po druhé zvolili program, který spustí v roce 2021, který je založen na 5 bodech. Kvalitní agrární sektor, kvalitní potraviny, kvalitní zdravotnictví, kvalitní vzdělávání a ekologická energetika. Spočetli si, že jestliže bude kvalitní agrární sektor, klesne chorobnost zhruba 1/3, tím ušetří prostředky a ty použijí na řešení sociálních důsledků, které souvisí s průmyslem 4.0 a s dalšími transformačními změnami. Nepochybně máte moudré vedení, které to jisté udělá i za Českou republiku. Další poznámka k tomuto. Nemůžete se vyhnout krizi, jestliže reálná ekonomika za 10 let stoupne o 34%, ale finanční trhy stoupnou o 198%. Co je finanční trh? Ondulace vzduchu. No a taková drobná informace pro vás. Proč se všichni bojí Huawei? Kvůli tomu čipu, který je na té počítačové desce? A nebo Huawei znamená jinou hrozbu? V 80. letech čínské stranické vedení potřebovalo vytvořit počítačový systém pro potřeby stranických orgánů. Skupina nadšenců tohleto vytvořila. 10 let na to čínská armáda potřebovala počítačový systém pro řízení z obranných systémů. Ale ta skupina nadšenců se rozšířila a vytvořila i tenhle ten systém. Pak čínské vedení usoudilo, že by bylo ideální, kdyby expandoval Huawei do světa, ale Huawei nemá peníze. Vyřešíte to prostě. Co vám říkají státní suverénní fondy Čínské lidové republiky? Jsou to státní fondy, které soustředují volné finančné zdroje a jsou přímo podřízeny čínské vládě. Trhová kapitalizace je 2,7 bilionu dolarů. Prostředky z těchto fondů jsou použity na financování čínské expanze i v České republice. Huawei může skupovat cokoliv na planetě, protože má dostatek finančních prostředků, pouze jestli je to souhlasem stranických orgánů. Takže nejde o ten čip. Jde o to, že vlastně vstupem Číňanů do firem jim stačí koupit 3% akcí, stáváte se spoluvlastníkem firmy a máte právo získat všechny informace o inovačních projektech dané firmy. Jestliže jsou to inovační projekty zajímavé, tak do nich investují. Jestliže jsou neatraktivní, ponechám si 3% akcí, což je přijatelná ztráta. Další for. Co je největší problém evropského bankového sektoru? Skutečnost, že evropský bankový sektor má poprvé 1 bilion 343 miliard toxických úvěrů, i když je kontrolní mechanismus Evropské centrální banky. A po druhé, největší problém evropských bank je to, že poskytuje 646 miliard euro úvěru nefinančním podnikům. Myslíte průmyslovým? Ne. Fondům. A ty fondy kupovaly akcie firem. A ty akcie firem jsou nafouklé. Opravdu si myslíte, že trhová kapitalizace 4 internetových gigantů je 5 bilionů dolarů? Ostatně, čím zvýšil Amazon trhovou kapitalizaci v posledních 2 letech? Nákupem potravinových řetězců. Ne rozvojem dodávek tovarů. Čím zvýšil svou trhovou kapitalizaci Facebook? Skupuje řetězce levného oblečení, vážený. Netvoří sociální síť. Znamená to, že jste na prahu obrovského nafouknutí akcí technologických firm, které se podobají situaci v roku 2000. Kolaps technologických trhů, Nasdaq a evropského technologického trhu Neue Markt, který znamenal ztrátu 7,5 bilionů pro drobné investory, ale zárobek 7,5 bilionů pro insiderské vládce informací. Ta situace se dnes podobá velice stejně, jen rozdíl je v tom, že nejde o 7,5 bilionů dolarů, ale přibližně o 30 bilionů dolarů. A další otázka, varování pro vás.
Jestliže tyhle ty velké giganty mají obrovskou volnou likviditu, například Amazon má likviditu 168 miliard dolarů a neví do čeho investovat. Proč to je? Protože všechny akcie a všechny projekty jsou v současné situaci rizikové, protože všichni si uvědomí, že stojíte na prahu zásadní transformace společnosti a v této situaci přece nebudete investovat do něčeho, když nevíte, jak bude vypadat budoucí obraz společnosti. Její cíle, její směřování, její transformační proces je všechno ostatní. Takže většina analytiků doufá, že všechno zostane po starém, pouze člověka nahradí robot. Uniká jim poznání, že stojíme na prahu pátého civilizačního zlomu, který znamená vytvoření nové podoby civilizace ve velice krátké době. Naším problémem je souběh několika procesů. Technické revoluce, neudržitelnosti dnešní sociální podoby společnosti, změn přírodních podmínek na planetě a dalšího vnitřního konfliktu pěti civilizačních modelů. Všechny procesy běží souběžně. Jo, a drobná otázka. A co bylo příčinou krize v roce 2008? Hypotekární krize? Freda Maje a Freddy B. Velké kulové. Vy si totiž musíte uvědomit, že všechny státy, včetně České republiky, mají to, čemu se říká dluhová služba. Dluhová služba znamená úroky a jistiny vyplacené v daném fiskálním roce. Tyhle hodnoty nejsou stejné. V některém roce může mít například Slovensko dluhovou službu 200 milionů euro a v některém roce může mít dluhovou službu 6 miliard euro. A jestliže čirou náhodou, opakuji náhodou, v roce 2008 všech 27 zemí Evropské unie mělo extrémně vysokou dluhovou službu. Co se pak stane na finančních trzích? Zvýší se riziková přirážka. Němce to nepotopí, Holanďany, Belgičany taktéž. Iři, Španěli, Itálii to potopí. A teď se zeptáte jako pragmatici, kdy jsou podobné situace? 2020, 2021, 2023, 2028. Můžete si vybrat kterýkoliv datum, který spustí něco podobného, jako bylo tehdy. A jelikož Moody's si uvědomuje tyhle ty finanční cykly, dospívají v závěru, že klíčovým je náběh jary. No. Jaro. 2020. Ty všechny zákony jsou splněny, to znamená všechny podmínky pro obrovskou ekonomickou krizi jsou splněny v plném rozsahu. Jediné východisko je kompletně překopat celou ekonomickou teorii, prohlásit, že HDP je nesmyslem, základem musí být kvalitní život každého občana, ale musíme vytvořit odpovědného občana, který nehromadí zbytečné věci, na které si bere půjčky, ale který používá pouze věci, které mají smysl pro jeho život. Jo, a drobná otázka automobilového průmyslu. Co bude větší hrozbou? Transformace na elektromobility, alebo používání sdílených aut, alebo používání autonomních vozidel? Dávám takovou pikošku drobnou. Sdílená vozidla. Problém není v technickém zařízení, ale vytvoření legislativy odpovědnosti za škodu autonomního zařízení. Takže se našli právníci, kteří tohle to vytvořili. Ale ouha, nastal problém. Civilizační okruhy. V Evropě nesmí tohleto vozidlo zabít nikoho. V Asii je klíčová velikost skupiny, kterou ohrožujete. V arabských zemích můžete zabít ženu, ale nesmíte zabít muže. Promiňte, dámy. A jakou legislativu tedy bude používat na řešení škody způsobené autonomním vozidlem? Různou podle civilizačních modelů? Všechny tyhle ty věci vedou k tomu, že v podstatě ekonomická situace se nám hroutí pod rukama, my se stále tváříme, že ještě hudba hraje. Přední část Titaniku se již potopila, protože bohužel díra na levou boku je příliš veliká, nabíráme tisíce tun vody, ale ještě hudba hraje. A co se týká poslední roviny, příčiny krize, co dělají všichni analytici dneška? Ne, pozor, vážení, je to horší. Oni popisují symptomy, ne příčiny krize. A to je ten hlavní problém. Proč nenacházíte odpověď z toho, co je vám nalýváno do mozku, nebo do toho prázdného otvoru v mozkovně? A bohužel, značná část lidí se tím dá ovlivnit. Ale já ubírám prostor pro pana Hampla, takže mě je to velice trapné. Ale když jste chtěl tu ekonomickou rychlou analýzu, tak jste dostal něco, co nazývají Němci Dreimalkonzentriert. Děkuji za pozornost. Já zdovolím k té ekonomice jenom pár velice krátkých poznámek, nebo relativně krátkých. První věc. Přemýšlení o ekonomice je tak těžké, já se přiznám, že jsem se tam možná polovinu ani nedokázal prostě chytit. Ale myslím, že jeden z důvodů, proč obecně je pro nás tak těžké, je
Když se vrátíme ke starému Marxovi, já neříkám, že ho mám rád, ale tohle si myslím, jako, že je dobrý postřeh. Víte, že on má takový jako na jedné straně kapitál a na druhé straně pracující. To všichni, kdo chodili do školy za starého režimu, si to určitě pamatují. A naše situace je dnes analyticky složitá v tom, že každý z nás, pokud není důchodce, tak je pracující, když je důchodce, tak má pracující děti, a zároveň je taky vlastní kapitál. A tím pádem máme takovou tendenci se dívat na společnost a na ekonomiku z druhou strany najedno. Já mám nějaké úspory a jako majitel úspor bych chtěl, aby byla nulová inflace, že jo, protože pochopitelně, aby mi to neumídalo. Chtěl bych, aby byl nulový ekonomický růst, protože to mi to ty úspory jako nejvíce mi to dá. A může být vlastně masová nezaměstnanost, protože to jako majitelé kapitálu je mi to jedno naopak. Jenže zároveň chodím do práce a chtěl bych, aby byla co nejmenší nezaměstnanost, aby dostal dobře zaplaceno. V zásadě mi nevadí tak moc inflace. A potřebuji, aby byl relativně vysoký růst. A tím pádem jsme tak jako všichni rozpolceni. My máme tendenci tak jako nadávat, že Česká národní banka udělala to nebo ono, protože snížila hodnotu koruny. To se na to díváme z pohledu toho, kdo má našetřené peníze. A vždycky je dobré se na to dívat i z toho druhého pohledu. Takže ty věci najednou začínají být těžké na pochopení, začíná být těžké něco rozhodnout. Tady se hodně mluvilo o těch nerovnováhách, zadlužení. Já jenom připomenu, že ono existuje řešení té věci. A sice to jsou ty takzvané státní bankroty. Na Islandu vyřešili zadlužení tím, že prostě zestátnili banky a banky o to přišly. V Maďarsku před nějakými tuším, že 12 lety Viktor Orbán udělal pocit totéž, zavedl na banky nucenou správu a banky byly nuceny utrpět ztrátu a dát lidem jejich peníze. Nebo zrušit respektive dluhy. Na druhou stranu Řecko nemělo odvahu tenhle krok udělat, nevyvlastnili banky a doteďka ten problém není vyřešen. Řekové už zaplatili mnohonásobek toho, než si učili. Mají každý rok aktivní bilanci, to znamená, že vyberou na denních více, než utratí. Přesto se jejich dluhy zvyšují. Dopady na obyvatelstvo jsou děsivé. My si dneska nemůžeme představit, že ten důchodce platil 3 200 daň z bytu. Jo? Což tam prostě jsou takové poměry. Kdo může, tak z toho dneska utekl. A vypadá to, že se dokonce ta země vyvidní, protože prostě nebudou mít děti. Protože se to nemůžou dovolit. To je důsledek toho, že neměli odvahu zestátnit banky, neměli odvahu říct, že prostě ty dluhy nebudou platit. Jinak ono až do začátku 20. století bylo v Evropě normální, že se dluhy neplatily. Každých 10-15 let nějaký stát vyhlásil státní bankrot, což znamená oznámení, my v tuto chvíli nebudeme splácet své dluhy, nejsme to schopni. A každý, kdo půjčoval nějaké vládě, si byl vědom toho, že tam tohle riziko. Španělsko za 17. století zbankrotovalo 6x. Rakousko-Uhorsko za 19. století 2x. Francie ani nemluvím. Prostě bylo to normální. Takže to, co se, myslím, jako v tomto nezdravé je, že banky získaly příliš velkou moc nad vládami. A že vlády najednou už nemají tu silu jim říct, sorry, prostě my vám ty peníze nevrátíme. Já musím říct, jako, že jakkoliv to zní krásně, dluhy se mají vracet, tak v tomhle kontextu to je děsivé heslo a ničivé heslo. A mělo být zahozeno a zničeno a zmačkáno a nemáte co dělat. Jenom druhou poznámku k tomu průmyslu 4.0. Já jen upozorním na to, že tady to má i tu praktickou dimenzi. Protože já sdílím, řekněme, tu vizi, kterou tady pan profesor Staněk řekl, jenže pak přijdeme někam do fabriky a vidíme prostě, že sice ano, průmysl 4.0, ale ta fabrika je v nějakém úplně jiném stavu. A vidíme, že když lidé, kterým je dneska 58-60, odejdou do důchodu, tak ta fabrika se zastaví, s nimi zmizí ta technologie, protože nikdo jiný neumí třeba ty kovozpracující věci. A pak nic nepomůže nějaká robotizace, protože nebude co robotizovat. To je tady v Čechách třeba častý problém. Takže je dobré to vyvažovat, uvědomovat si, že míříme k té velké změně, ale zároveň potřebujeme taky udržet to, co je teď. A to je problém. Taková ta normální, obyčejná práce rukama. A zdá se mi, ano, nějaká krize, všichni říkají, že bude, já tomu nerozumím, tak asi bude. Ale snad je pro nás o něco lepší v tom, že
ta minulá krize pro nás byla psychologicky strašně těžká, protože pro všechny z nás byla první krize za náš život. Teď už si trošku snad dokážeme představit, co je krize, a pokud nebude hlubší, tak se nám bude snažit o něco lépe. A poslední věc, to je to nové směřování ekonomiky. Zdá se, že v tuto chvíli ta hra má dva poly. Je tady tendence ještě všechno ještě víc globalizovat, ještě víc k těm korporátním věcem, ještě víc k tomu všechno říct z nějakého jednoho datového centra od někud z Kalifornie, ať už to bude moje lednička nebo cokoliv jiného. A vedle toho je taky tendence znovu stavit lokální místní ekonomiky. Jo, víte, že Trump teď prostě dává tarify. Preferuje domácí věci, i když to je na úkor volného trhu. Jo, v Maďarsku mají zásadu, že bilanční suma bank více než 50% musí být v maďarském vlastnictví. Nechtějí tam zahraniční banky. Jo, takže oni jdou teď oba ty směry. Já samozřejmě sympatizuju s tím domácím místním, ale je to něco, o co se hraje. A je to těžká hra. My nevíme teď, jak to dopadne. Pan profesor možná má odhad jako víc. Ale prostě já ze svého pohledu to nevidím. Jenom vidím, že se to hraje ta hra. Ale že to má takové jako hodně praktické věci, že nakonec stejně se to musí udělat rukama. Stejně, když v nějaké fabrice ztratí schopnost ovládat stroje, tak už to nikdo neobnoví. Já jsem teď nedávno pracoval v jedné nanotechnologické firmě a tam byli všichni ti lidé, kteří ovládali ten jeden takový fajnový stroj. Ta divize skončila. Už nikdy nikdo prostě, rozumíte, musel by tam chtít znova nějaký věci a roky to roztáčet. A že tohle to, co je tak jako v každodenním životě, že někdo uměl tavit nějaké výrobky a když prostě odejde do důchodu a nenaučí to mladšího, tak se to ztratí. To je něco, co bychom na to neměli zapomínat, a zvlášť tady, protože tahle země má 200letou tradici. A zakončím to příkladem zahraničí ze Švýcarska. U Bodamského jezera je firma, která ková, normálně jako tím relativně starým kovářským způsobem, osy, na které se navléká lodní šroub. Takže se to vyková u Budamského jezera a vozí se to k moři, což je poměrně stupidní, že jo? Proč by to nedělat někde v hodinicích. Protože ti Švýcaři už to dělají skoro 200 let a nikdo na světě to neumí vykovat stejně. A podobný příklad bych mohl říct tady z Jihlavy, kde jsou moravské kovárny, a ta firma, která už také nějakých 150 let tam ková, dělá takové ty navíjecí háky na vantrovry. Jak mají to vepředu pod nárazníkem a na tom je takové vano. Prý za to požadují nějaké nehorázné peníze a ten vantrovr zkouší každé 2-3 roky najít na světě jiného dodavatele, který to vyková ve stejné kvalitě. No, ještě nenašel. A že prostě i když budeme to robotizaci a automatizaci a individuální výrobu, že tyhle ty staré věci pořád to řemeslo jako zůstane mít cenu. To je dobré si uvědomovat, jo? Že ta, já bych skoro možná řekl, že vždy ta robotizace může tam automatizovat něco, co prostě stejně musíte dělat. Takže že je dobré i tady u nás tohleto držet a snad tady bude vláda, která v té kritické chvíli podrží ty podniky, aby se nemuseli ty výroby zavírat, aby se nemuseli propouštět lidi. Protože to je stejně jako nevratná cena, jako nějaké ta poškození v té rody. Asi tak k té ekonomice. Máme čas, pochopila logickým rozumem, takže kdo teďka si koupil, nebo banky a společnosti prodávají ty akcie a investice, tak všechno pryč, bavit se tam. Jasně. Podívejte. A jděte na spolu. Odpověď je jednoduchá. Mějte doma hotovost na půl roku nákladu vaší domácnosti, minimalizujte vaše peníze v bankách a pak možná přežijete. Přesně. Co vám říká buy out a buy in? Buy out. Je to zákon, který platí od roku 2017, to znamená, že vy sice máte 100 000 euro v bance,
podle zákona Evropské unie mají být chráněny a mají být vyplaceny, ale ve skutečnosti vám vyplatím pouze sumu, která zodpovídá prostředkům uložený ve fondu na ochranu vkladů. Za české podmínky a za české podmínky to znamená následovné. Ze 100 000 euro dostanete 551 euro v 7 ročních splátkách. Konec citátu. Co vám říká Bail-in? Schválený minulý rok. Jediná banka, která se ozvala, byla Česká národní banka. Zákon Bail-in, schválený českým parlamentem v roce 2018 a publikovaný ve věstníku České národní banky, znamená, v krizové situaci a systémové krizi bankového sektoru má právo stát se státnit všechny vaše úspory a vy nemáte právo zažalovat ani banku, ani stát. Co říkáte na tohleto? Banky. Proč se nemůže uskutečnit to, co popsal pan Hampo? Banka Deutsche Bank, obrovská největší německá banka, vlastní akce banky Santander a banky francouzské. Kdyby skolabovala francouzská banka, promítne se to do situace banky Deutsche. Protože jestli je to takzvaná systémová too big to fail, žádná vláda nedovolí, aby tahle ta banka skolabovala, protože v ní jsou úspory podnikatelů i obyvatel. Znamenalo by to absolutně politickou destrukci systému. Použijí na to náhradu. Čili Deutsche Bank přežila současnou krizi tím, že dostal nenávratnou dotaci 19 miliard euro od německé vlády. Vzpomeňte si na obrovskou havárii, které došlo před 12 lety, kdy největší německý stavební koncern, zaměstnávající 182 000 lidí, se dostal do bankrotu. Co udělala vtedejší vláda, kancelář Schröder? Zaplatili všechny druhy a ta firma byla převzana státem. Pak byla následně prodána. Prosím vás, problém je v tom, že tyhle ty druhy nemůžete vymazat bez systémových důsledků. Ty systémové důsledky si nalézne žádná vláda, protože ví, že dojde k absolutnímu kolapsu. Jiná věc je, že banky nejsou vaším největším nepřítelem. Vaším nepřítelem jsou takzvané hedžové fondy, podílové fondy a jiné druhy fondů, které jsou výslovně spekulativně založené na takzvané Ponzi schémy. Tyhle ty fondy ale jsou dvou typů. První typ jsou hedžové fondy, kde 90% tvoří americké fondy, trhovou kapitalizací 1,8 bilionu dolarů. Před krizí v roce 2008 to bylo 2,4 bilionu dolarů. Pak je druhá skupina fondů, které jsou tvořeny jako státní fondy, jako například ty fondy čínské, které před krizí měly trhovou kapitalizaci 1,4 bilionu dolarů, ale dneska mají trhovou kapitalizaci 7,4 bilionu dolarů. Čiže problém západního světa je v tom, že nemá nic než dluhy a virtuální peníze, ale tyhle ty země mají reálné kapitálové pohledávky. Představte si, že jste čínský prezident a víte, že vaše centrální banka má 1,8 bilionu pohledávek amerických státních dluhopisů, z nich 660 miliard je již polehotě splatnosti. Můžu kdykoliv požadovat od Spojených států proplacení těchto státních dluhopisů. Paradox je, že dneska americké státní dluhopisy nekupují ani Arabové, ani Číňané, ale kupují je chudé africké země, které financují život nejbohatší země na planetě a její život na dluh. A neopomeňte prosím jednu skutečnost. Já jsem nenáhodou vzpomenul těch 8 000 transnacionálních korporací. Oni ve skutečnosti ovládají 95% všeho obchodu tovarem, službami a vším na planetě. Uvědomte si důsledek toho, co mluvím. To je největší síla, ne finanční. To je politická a mocenská síla. A myslíte si, že těch 18 000 lobbystů v Bruseli bojuje za vaše pohodlné životy? A že těch 28 000 lobbystů u amerického kongresu bojuje za životy amerických občanů? Nebo skutečně si myslíte, že tihleti... Jo, víte, jaký je rozdíl mezi lobbystou a korupčníkem? V tom, že lobbysta má kvalifikační certifikát. Len abyste byli v obrazu. A pochopte jedno, ten systém je podstatně složitější. Jestliže tahleta společnost je založena na zisku, za jakoukoliv cenu, a na konkurenci za jakoukoliv cenu, pak žádné odlužení nepomůže. No a drobné dvě otázky pro vás. Vidím tady starší lidi. Všichni hrozí, že nebude na důchody. Protože se změnil poměr lidí v produktivním a poproduktivním věku. Drobná otázka. Je to pravda? Ne, ne, pozor. Omyl vážení. Víte, proč je ten deficit vašeho penzijního fondu stejně tak, jak slovenského? Já vám dám drobnou otázku. Jakou výšku pojistného platí stát za všechny vaše pojistěnce, který patří státu? 100%? 90%? 80? 70? 60? 50? 48% v Čechách a 41% na Slovensku.
Samozřejmě stát potom má nízký deficit. Na Slovensku můžeme mluvit o vyrovnaném státním deficitu. A že nemáte ve zdravotním pojištění peníze, že nemáte v penzijním fondu, to je důsledek tohoto. Pak máte druhý zákon. Když vás zaměstnavatel nezaplatí do sociální pojišťovny peníze za vás, nepřijdou vám peníze na vaše soukromé účty v DSSK? Přijdou. Protože sociální pojišťovna ze zákona musí ty peníze převést. Uvědomujete si, že když byste odstranili tyhle dvě příčiny dluhovosti sociální pojišťovny, váš i slovenský penzijní systém je solventní do roku 2048 až 2061. K čemu tedy potřebujete druhé třetí pilíř? Je pravda to, co se říká o tom poměru lidí v produktivním a poproduktivním věku? Co se týká té robotiky, minulý rok zahájili v Liberci jeden podnik výrobu, který obsahuje 3D tisk, nové materiály, robotické technologie, ve kterém si vyučíte výrobek. Na konci tohoto roku bude takových podniků 1000. Co ale znamená tenhle ten dopad? Zapomeňte na subcontracting, protože všechno, co se bude vozit do Mladé Boleslavy, se bude dělat na místě. Nebudete potřebovat tisíce kamionů a konečně budete moct jezdit do Brna bez jakýkoliv dopravní zácp. Uvědomte si, že tohle to je systémová změna. A jestliže ty nové materiály použijete, tak ten výrobek bude funkční 20 let. Nemusíte kupovat nový výrobek. To bude větší důsledek na potřebu produkční kapacity jako doteď. A co se týká potřeby práce, ta práce bude v jiných oblastech než výroba. Jestliže dnes předpokládáte, že přibližně v roce 2030 bude 160 milionů lidí chorých na Alzheimera a budete mít neštěstí, že máte kvalitní srdce, tak přežijete 14 až 16 let ve stavu, ve kterém se zdvihnete z vecka a nebudete vidět, když jste počůrali prkénko. Ale na druhé straně máte jiný paradox. V Bosnu a Montrealu rozvinuli léčbu Alzheimera, která umožní návrat kognitivní schopnosti do 6 měsíců. Proč se nepoužívá? A proč nepoužíváte 11 metod léčby rakoviny, které znamenají 100% vyléčení, ale raději necháte umřít 60 milionů lidí a necháte, aby si farmaceutické firmy vydělaly 800 miliard na cytostatikách? Business. Ano, business. A protože klíčovým problémem je business, nestačí odlužení. Musíme ustoupit od toho, čemu se říká profit za jakoukoliv cenu. Ale jestliže tohle to odbouráte, pak jste zrušili základní kámen dnešní společnosti. No a v tomhletom případě pak vznikne jiná otázka. Starostlivost o děti není nejvýznamnějším vynakládaním práce ve společnosti, protože prvních 6 let věku dítěte rozhodne o kognitivních schopnostech, o jeho mikrobiotě, o všech jeho dalších schopnostech. Není tedy to, že žena se stará o děti prvních 6 let, největší investicí společnosti do budoucnosti a mám to kompenzovat? Není slušné, abychom se postarali o naše staré lidi, protože celý život dřeli a platili daně a dneska je šoukneme někde do nějakého místa, kde bude 10 lidí na jedné cimře? Neměli bychom se tedy postarat o tyhle ty staré lidi? Ostatně, jaké staré lidi? Přeci vaše šediny znamenají, že jste až teď ve věku, kdy jste schopni zpracovat všechny informace, které jste absorbovali počas doby vašeho života. Stáváte se tedy nejmoudřejší složkou, která spájí nové i staré informace a myšlení. A samozřejmě, protože potřebujete hloupé lidi. No a teď, když tohle vemete, že potřebujete hloupé lidi, tak odpověď je jednoduchá. Nepotřebujete myšlení, ale potřebujete lidi, kteří se koukají na ty seriály a zásadně nemyslí. Tyhle ty lidi se dají ovládat. No a drobná otázka, ale bych doplnil pana Ampla. Proč potřebujete kontrolovanou společnost? Nikdy jste se nezamýšleli? Protože jste ovládali. Jo, ovládání je pouze technika, paní kolegyně. Co je skutečný cíl? Moc to je taky nástroj. Zkuste se zamyslet, co může být klíčový cíl. Položte si jinou drobnou otázku. Proč právě tohoto roku v létě se vytáhla klimatická hrozba? Proč právě teď? Co se změnilo? Změnily se dvě věci, vážení. Všechny klimatické modely ukazují, že změna z jedného cyklu do druhého probíhá v několika desítkách měsíců. Poslední glaciál se změnil na interglaciál za 12 měsíců, za žádné desítky let. Druhá skutečnost.
I kdybyste splnili všechna závěry pařížského protokolu, teplota stoupne minimálně o 3,5 stupně, přičemž všechno na 2 stupně je již nezvratným procesem destrukce. Třetí. Hlavním problémem budoucnosti, přesně tak, jak to definovala OSN, boj o vodu, boj o potraviny a boj o prostor přežití. Vaším štěstím i smůlou je to, že Česká kotlina a severní část Karpatského oblouku budou nejméně dotčeny klimatickými změnami. Z jedné strany skvělé, ale až tady budete mít desítky milionů Němců, Francouzů, Angličanů, Holanděnů, Belgičanů, v tom lepším případě, stanete se národnostní menšinou na tomhletom území. To je ten pozitivní případ. Když tady budou ti druzí, pak nemusíte mít žádné starosti. No a z tohoto hlediska, prosím vás, uvědomte si, provázanost, a už končím, provázanost je klíčový problém. Zkuste všechno, co vidíte kolem sebe, spojit do řetězce událostí. Provázanost. Děkovala přednášejícím za vyčerpávající informace. Myslím si, že jsme se dneska hodně dozvěděli a máme co zpracovávat. Jestliže máte nějaké další otázky, musíte si je nechat na další přednášku na příště. A kde máte klíště? Příště. Ano. A budu se těšit s vámi zase na viděnou za nějaký čas. Na shledanou.